Ahoj kamarádi, tak jsme po letní a zářijové pauze zpátky ve studiu, protože naše pozvání přijal Petrolhead a automobilový nadšenec Matěj Dvořák, kterého nejspíš znáte z pořadu Ukaž káru. Mates je hrozně fajn týpek, takže jsme nemuseli probírat jenom auťáky a vše s tím spojené, ale mohli jsme si povídat i o jiných tématech. Jen tak namátkou jsme se bavili o výchově dětí, jak dopadly volby, co Matěje a jeho parťáka Marka doopravdy živí a jak vlastně funguje ekonomika jejich pořadu. A nebo třeba jaký byla natáčení s pornohvězdou Veršova. Prostě samá důležitá témata, která by vám neměla ujít. Navíc to byla sranda od začátku až do konce. A co se týče Arohy, tak máme pro vás pár novinek. Krom toho, že už jsme přesunuli sklad na Šumavu, tak dokončujeme práce na novém webu a už to vypadá konečně, že bychom mohli mít schválenou etiketu na magnézium. Pořád teda nevíme, kdy to budeme moci začít prodávat, ale doufáme, že už to nebude na dlouho. A jinak vám také děkujeme, že jste za ty 2 měsíce na nás nezapomněli a pravidelně jste nám psali zprávy. Ať už šlo o vtipný poznámky do objednávek u vitamínů, nebo zprávy na Instači, nebo komentáře na YouTube. Udělalo nám to fakt radost. Tak, a to by bylo asi všechno. Pokud byste na nás měli nějaký dotaz, tak nám klidně napište na Instači broadcast.cz. Pokud byste na nás měli dotaz ohledně vitamínů, tak nám pište prosím na aroha.cz a my vám tam určitě odpovíme. A teď už se pohodlně usaďte. Nasaďte si jako já tady ty závodnické rukavice, protože bez nich to fakt nejde. A užijte si poslech Matějova líbezného hlasu. Lavine, nastartuj. Tři, dva, jedna, je to tvoje, Tomáši. Čau, Matěj, díky, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. Já nemám rád takový to představování toho, jako že ty vlastní lidi nepřečtou ani titulek, neví, kdo přišel, že se jenom pustí další epizodu a oni pak dělají hrozný tépsný. Hádejte, kdo k nám asi přišel. Ty vlastně jsem se tady přečel v titulku, proboha, kdo přišel. Čau. Nejenom v titulku, potom v náhledovce ještě. Jo, v náhledovce, no. A to my máme, myslím, že pořád stejnou, ne? Ne, nemáme, ne, na YouTube vlastně ne. Ne, ale jako, my jsme přemýšleli, jakou funkci ti tam dáme. Ty jsi říkal, že jsi producent spíš. Jako moderátor, producent. Jako, hele, častá věc, když jsem vyplňoval někde něco třeba pro finančák nebo živnosták, no. Tak tam bylo jako, co jsem? Já jsem se tam nenašel. Yeah. Jo, tak jsem tam zaškrtnul nějaký 3 věci a od té doby, když se to muselo škatulkovat, tak jsem si říkal, že jsem teda asi jako producent. Hele, tam je nejlepší zaškrtnout něco obecného, prostě malo obchod velkou. Jo, já myslím, že mám pořádání kulturních akcí. Jo, no, to mi řekla paní, že to mám zaškrtnout, tak jsem to udělal. No. Ne, tak ty číselníky, které oni tam mají, jsou z roku jako 1980 možná. Jako lesníků je tam asi tři různý jako typy, to ale... Jo. Co se týká audio a videa, tak... Výroba chemikálí, ty vole, asi tam odkrátky. Potravinářský práce, průmysl, textilní průmysl. Práce se živicí, vole, já nevím, co všechno, ale jako neodpovídá to. No. Každopádně já jsem říkal, možná, jestli nejseš jako automobilový novinář, ale jo, nevím. To a to asi... je docela vtipný, protože jako my jsme... s tím přišla korona, protože jsme měli furt jenom hosty. Pak nás začalo bavit jako dělat nějaký auta a během korony se špatně scháněli hosti. Tak jsme si řekli, no tak si budeme počovat auta a budeme teda vlastně dělat ty automobilový novináře. A je to takový jako polosprostý slovo vlastně, ale vůbec, jako my jsme tam chtěli bejt a pak jsme zjistili, že teď jako, když nás někam zvou, tak zvou automobilový novináře a influencery. A teď já nevím, co jsme. Jako vůbec, prostě něco, nějaký jako průsečík mezi tím, nevím vlastně. Takže jako automobilový novinář mi nepřijde už teďka zase tak jako zprostý slovo. A šli jste tady do toho, do takovéhle videí, kde prostě děláte jako, nevím, recenze na auta nebo něco podobného? Jo, já se přiznám, já jsem teďko poslední možná, nevím, 2-3 měsíce nekoukal na ten kanál. Ale předtím jsem viděl jako spoustu těch vašich rozhovorů a tak to bylo super. Jo, hele, my se to snažíme obsáhnout tak nějak celkově, když to tady vidím, tak tady to poslední video jsem jenom já s Márou, tady to je s hostem, který ale jako není ta celebrita. Další video taky ne úplně celebrita, no potom je tamhle Ferrari, který je vlastně recenze, jo, a tak nějak jako vlastně ta celebritka tam teďka nebyla docela dlouho, bude doufám zítra, jestli mi to zase nezruší, ale snažím se to obsáhnout tak nějak všechno, takže jako i vlastně, nebo tamhle Sprint Show, to je takový náš formát, jako,
Takže tady to je taky recenze. Jo, to jsem viděl, to bylo dobrý. No. Tak to je ale pro vás jako úplně logické jako expanze prostě tématu, že jo, mně přijde. To je úplně super. My se snažíme obsáhnout vlastně úplně všechno kolem těch aut. Hmm. Jak je to prostě celebritka, jak je to člověk z ulice, jak je to recenze, jak je to nějaká sprint show, nebo prostě jenom nějaká prdel s autama, cokoliv. Prostě každý chce být Top Gear, že jo? To už dávno nebylo v autech potom. A proč to jako je zprostý slovo, ten být jako automobilový novinář? Nebo ne zprostý slovo, ale to asi jsem jako dal moc silný slovo. No. Ale automobilový novinář, to jsme zase jako nechtěli být, jo? Jako jsme na tom YouTube, je to takový jako víc fresh, nebo jak bych to tak řekl. A automobilový novinář mi zavání autosalonem a těma jako průpovídkama o rozvoru a platformě a to my jsme nikdy nechtěli, protože jsme chtěli, aby se na to dívali normální lidi. Jo? A nejenom vlastně totální milovníci aut, co je rozvor, jako, co je platforma, jako, co to řekne mýmu tátovi. Jako. A sleduješ nějaký takovýhle, nechci říct, ne pořady, ale třeba i YouTube kanály, třeba zahraniční nebo tak? Hele, ty jsi říkal Hegertyho, že jo? Božňu, od začátku do konce, už jsem to viděl dvakrát. To je co? YouTubeový kanál, mám pocit, že to jako kopírujete dost, no. Jako, nebudem si nic nalhávat, jsou tam samozřejmě jako nějaké inspirace, stejně jako Carwow. Ne, já myslel v tom smyslu, jako, že to je dobře natočený a že tam se jako něco dozvím. My se snažíme prostě to dobře natočit a říct k tomu jenom jako těch pár zábavných věcí, jako, a nejít pod nějakých detailech, jako, který nikoho nezajímají, podle mě. Mě jako v tomhle a teďko poslední dobou, že auta furt řeším, jo. A poslední dobou hodně koukám na, jestli znáte Straight Pipes. Ty jsou dva kluci z Kanady. A ty dělají úplně skvělý, přesně tak, ne. Jako jakýhle podobný formát, ale dělají schválně tam hodně. Počkej, ale já možná vím, který myslíš. Takový dva mladý cápkové. Vždycky testují, nevím proč, vždycky jako píčovinu testují, jestli mají ten sluneční tlo, no ten sun visor, jestli můžeš takhle vohnout do strany. Jako, jo. Straight Pipes. Ale jsou, tyhle ty. Ale mají fakt super ty videa, ty jo. Jako, je to, a tak, jsou i docela zábavný, no. Jo, tak jako prostě není tak to. Vypadají ty týpci. Jo, tamhle nahoře. No, jasný, jo. Tyhle ty dva. Vím, viděl jsem x videí. A dělají dobrý videa a přijde mi to jako takový jako odlehčený. Víš, že tam, ale takhle, zmíní tam prostě, nevím, třeba něco o tom motoru nebo nějaký varianty, co prostě to auto má a podobně. Ale není to jako tak technický jako ten autosalon. Já se teda jako přiznám, že já na to moc jako nekoukám na všechny možný. Takže když třeba i někdo třeba řekne, že něco kopírujem, nebo tak koukám na Carwow, jako to jo, ale za stolik to nesleduji jako trendově a tak dále, protože já si o těch aut rád odpočinu prostě. Mm. Jo, a podívám se třeba na něco jiného. Jo, třeba na vaření. Cokoliv prostě. My jsme si psali, že bychom mohli udělat rozhovor. Jsem ti psal, že by to bylo super, kdyby to nebylo v autech, viď? No. Ale už jsem se o nich bavím. Ne, jako zase. Hele, ale to je i s kámošima v hospodě prostě, jo. To někdo přijde, a zase se bavíte v autech. Říkám, já jsem ani nechtěl a nakonec zjistím, že tam o tom stejně mektám celou dobu. Tak ale to je prostě, to se stane každému, si myslím. Víš, co to je jako ne, že bych tím žil, to jako, nebo minimálně s tím jako se neživím, nebo něco podobného. Ale stejně pak někam jdeš s kámošem a stejně za půl hodiny se bavíš o autech, že jo? Nebo o golfu, nebo já nevím. Mě i moje holka říkala, měl bys dávat na ten Instagram i něco jiného než auta. A říkám, no a co tam mám do prdele dávat, když jsem s nima 5 dní v týdnu, jako jo. Tak jako jo, někdy tam dám nějakou srandu, ale ve finále ty auta mě tak pronásledujou, že jako tím úplně žiju, no. A ono jako, když na tím tak přemýšlíš, tak stejně jako, když se tomu věnuješ, tak co jiného vymyslíš jako za formát na ten YouTubeový kanál, jako jo. Mně přijde, že třeba ty rozhovory, nebo to, že lidi tam přijdou ukázat tu káru svojí, tak to je super. Ale stejně, když potom chceš točit jako videa o autech, tak buď to uděláš jak ten autosalon, anebo prostě zvolíš nějakou takovou trošku jinou formu a pak jako tam asi nevymyslíš jako o moc nic jiného, než jako 10 000 jiných zahraničních kanálů, že jo. Je to tak, proto my se snažíme jako to udělat hlavně hezký. Nebo jako ne hlavně, ale taky hezký. A to si myslím, že nás dost odděluje od jako spousty té YouTubeové scény, která jako se taky snaží a neříkám nic, jako spousta těch kluků, kteří točili v autech jako i recenze, tak už mají jako mnohem hezčí záběry než předtím. A my jsme se vždycky snažili vyvarovat takovému tomu jako dát GoPro na přední kolo třeba. Jako, jako ty vole, jako k čemu to je vlastně. Jo, takže takovýhle věci neděláme, nebo statický záběr, jak projíždí auto. Jo. Prostě nelíbí se nám to, chceme, aby to prostě vypadalo hezky, takže si jedeme nějakou takovou tu cestu, která
by měla být jako spíš filmová prostě, než jako... Tak je to takový jako bíril, že jo, prostě dá, když nevíš, co tam ukázat, tak tam ukážeš tohle, že? No, tak ty to musíš prostříhat to kecání, že jo, něčím. Tak tam dáš ale GoPro na kolo, no. To je takový... Ale abych nás dostal z tohohle tématu, tyjo, ty jsi říkal, když nevíš co, tak tam dáš tohle. Tak to je Verešová v těch Karlových Varech, když tě má tu fotku, tak tam dá to porno, že jo. Už je tady Verešová, to přišlo brzo, tyjo. No, teď nevím, co jsme k tomu ale chtěli říct. Ne, já jsem chtěl říct ještě, ty jsi to chtěl otočit do jiného tématu, no, hele, a poslal jsi to do chyby. Ne, my ještě, o čem jsme se tady bavili, než jsme začali, o tom, že jste měli demonetizovaný video nějaký. Hmm. Jak do prdele můžeš u videí o autech mít demonetizovaný video? Pozveš pornoherečku. Je úplně jednoduchý, jako. Vy jste tam měli Andreu? Ale... Skrebel. Ne, měli jsme Daisy Lee, která... Pardon. Která dorazila se svým růžovým bávem, od kterého neměla ani velký, ani malý techničák, takže my jsme ani nevěděli, co to za auto pořádně. Ale říkali jsme si, že to je prostě bomba. Jo? Někdo třeba psal do komentáře, proč jste pozvali takovouhle krávu? Říkám, ježišmarja, růžový bávo, jo, pornoherečka, bomba. Pro nás pro náš pořad přece úplně jako ideální. A protože jsme si tam povídali teda asi jako o pornu, tak to někdo nahlásil, no, ale vtipný je, že to video má asi 15 minut a nahlášený to bylo po 6. Jo, bylo po 7 nebo něco takový dlouho. Takže hned jsme dostali ten dolárek a myslím, že jsme tam psali a dolárek byl pryč. A protože ona řekla takových věcí, že ten dolar mohl být jako růžovo-fialovej klidně, protože bylo úplně šílený, co z ní vypadávalo. A to my jsme tam nedávali, protože zase jako, možná by to někoho až moc urazilo. No to nám psali nějaký lidi, že se máme vzít nějakou pornoherečku, nebo já někdo nám to říkal, jakým jsme se o tom bavili. Ten pokec je skvělej. A já tomu věřím, ale já si neumím představit, co tady 2 hodiny o něčem bavit. A jestli by z toho bylo 5 minut použitelných, jako. No. Hele, oni berou ten sex prostě jako job. No já to chápu, je to úplně, nebo ne, oni ho berou jako job, je to jejich job. Ale baví se o tom úplně šíleně, jako za kolik peněz je co a jako jak... No tak nějaký... potřebuješ mít ten ceník, že? Když už děláš tu spolupráci s těma automobilkama, tak máš taky nějaký ceník, ne přece? A to bylo šílený, co z ní padalo, jako fakt jako nechutný až. No. Jako. To je hustý, no. Ale jsou za to prachy, že vždycky řekla. No ne pro vás, ale jako. Já teď přemýšlím na to, jestli když má na tom nějaké cení, tak třeba si říká, kolik svíčkový si za to může koupit, nebo jako, kolik toho může vypít. Že jo? Já myslím, že nepřepočítává věci na svíčkový tomu. Já jsem kolikrát přemýšlel, jestli opravdu jako si ještě užije ten sex doma. Po tom, co tam jako všechno vyprávěla. To bylo takový nejvíc, co jsem měl celou dobu v hlavě. Jako jestli... Ale zeptal se si? Já myslím, že možná i jo, a ona řekla, že jo, ale já nevím, jestli jí věřím. Přijde mi, že to musí být, asi to bere jinak, no, prostě. Ne, mně to přijde jako úplně jako, ne, nevím, asi každý si dělá, co chce, že jo, ale takový trochu jako skoro zvrácený povolání, jako. Je to šílený úplně. Že prostě to fakt může dělat jenom jako hodně úzká skupina lidí. A teď je otázka, jestli prostě to nejsou jenom lidi, kteří měli nějaký trauma z dětství nebo něco takového. Že to je fakt jako, některé ty věci jsou fakt jako síla, tyve. Já si myslím, že oni tam jdou prostě kvůli prachům, to je klasika, jenomže pak zjistí, že jako to, že tam normálně souloží s chlapem, to je málo peněz, takže pak jako začala stupňovat historky o různým vyměšování na sebe a za to už jsou jako dobrý prachy. Jasně. A takovýhle, takže jako mně právě přišlo trošku divný, že to, za co měla hodně peněz, tak z toho měla trošku i trauma, si myslím. Jo. Že ji někdo prostě fakt nakládal extrémně ze zadu třeba, nevím, 3 hodiny a bylo jich 5 a ona za to měla hodně peněz, ale říkala, že to bylo prostě hrozný. Takže si myslím, že je to utrpení, jako. No tak ty vole, jako. Já si to taky nevím, jako. Tomu jako nechci, ale jako víš. Ale spíš jako víš, že jako pak na to jako chlape, já nevím, koukáme, prostě já ne, teda samozřejmě. A jako říkám si, ty vole, co když jako je úplně nespokojená ta holka, která to zrovna natáčí, protože už je to 5. chlap, který tam přišel během hodiny. Tak to víš, že když je to natočený, já nevím, jako, ale jako cokoliv je natočený takhle a je sestříhaný, tak to je prostě, si představ, jak to musí vypadat za tou oponou. Že? Teď já vím, když tady fotíme debilní produktový fotky k vitamínům nebo nějaký takovýhle videa děláme, co je zatím jako... Víš co, práce. Jo, prostě uděláš hodinový záznam, máš toho 5 minut, že jo, nebo něco, jako, a když to se stříhá.
tak si vem, jak ta holka, ta tam musí být půl dne, že jo? No jasně, no. A teď jako jestli tam nějaký černý obři, tam něco jako... Do všech možných. To nebude jako dobrý den pracovní. Jako bude mít nohy do O a bude se jí blbě chodit, no. Co to se dozvěděli o jejím autě? Nic, kámo, ty jo. Že růžový. O tom autě jsme se fakt tenkrát nedozvěděli vůbec nic. A nemělo ani smysl se o tom jako nějak dál bavit, protože bylo růžový a jezdilo. A bylo bavarák. Volant jako. To mělo. Prostě ve Škodovce jezdit nebude, bude mít bávo a je to růžový. Jasně. No. Kufr plnej dilt a tak. Ty vole. A to byla sranda samozřejmě, to jsme si tam jako domluvili dopředu. Jako. Já se musím podívat na tyhleto video. No to si dej. Jako to jsem jako neviděl a to si dám určitě. Tyjo. To mě zajímá. Je, že za ní byla taková hromada z kamení a když jsme vyjížděli, tak ji trefila, že jo, jako dozadu. A ještě říká, že má parkovací senzory, ale stejně to trefila. Ne, bylo to, já ji nechci jako pomlouvat, protože to prostě byl takový jako jiný svět a bylo to zajímavé se do něj jako podívat. Ale a bylo strašený. To pro ten váš kanál nějak jako důležitý, jako mít tam tu pornoherečku a nebo ji tam nemít? Jako, byl to nějaký jako přerod z něčeho do něčeho? No, to si asi úplně nebo nemyslím. Nebo vystřelilo vám to nějak čísla, nebo udělalo to něco zajímavého? Hele, čísla to udělalo hezký, ale není to rozhodně nejsledovanější díl. Hmm. Spíš se mi líbila ta kontroverze trochu, jako, že ten Petrolhead, který kouká na ty videa, chce tam prostě Lamba Ferrari, najednou tam nějaký růžový bávo, tak byl jako rozhořčený, proč takovouhle holku tam zvem. Ale povím ti, že prostě, jestli se mě někdo, kdo není jako Petrolhead, zeptá na nějaký video, vždycky vytáhne tohle. Fakt? Jo, fakt. Je to jedno z nejčastějších, o kterých si povídám. Takže asi to byl dobrý nápad. Ne, já jsem se na to totiž vzpomněl v toho, jak jsem ti to říkal, že jsme se poznali někde v tom Chicago baru v Liberci, nebo že jsme se tam bavili, protože ty jsi to posílal tehdy svýmu kamarádovi a my jsme se na to koukali na chatě v Jizerkách, víš. Ještě předtím, než jste to vydal, proto si to pamatuju. Jo. Zdravím Emila. Čau, Mileno. Tady kamera. Tady. Jo, tady, sorry. A komentáře ty jsi zmínil, že tam byly, mně totiž přijde, že jako na Facebooku, nebo na Facebooku možná taky, na Instagramu, ale speciálně na tom YouTube je prostě nějaká sorta lidí, který jako nemají fakt jako jedinou náplň dne, než čekat, než zveřejníš nějaký video, nebo prostě kdokoliv, aby tam mohli najít něco, vole, co, za co ti můžou nahlásit. A když tam nic nenajdou, ty stejně nahlásí. Tvoje. Jako my s tím nahlášením netrpíme nějak, ale často nechápu ty komentující, který jako si tam jdou vylejt zlost. A čteš to? Čtu to, no. Jo, fakt to. Fakt to čtu, mám tu aplikaci YouTube Studio a tam máš vlastně od nejnovějšího komentáře a nevím, pětkrát za den se na to podívám. Znáš to, dáš Instagram, WhatsApp, tohleto studio, projedu to. A jako fakt to čtu. Čtu ve finále asi každý komentář. Ale počkej, ty vole, to jsi neměl říkat nahlas. Počkej, teď děláte tak nejsubjektivnější téma pomalu na světě. Jako, kromě ženských teda. Auta jsou tak strašně subjektivní a ty fakt jako potřebuješ vědět jako celou tu paletu těch názorů na to? Hele, nepotřebuji to vědět. Já se asi ne jako nudím, ale zajímá mě to. Já vím, že za začátku se vždycky podíváme na ty komentáře kvůli tomu, aby tam nebyla nějaká chyba třeba. No, jo. Lidi velmi rychle objeví chybu a to jako i tohle je chyba. Jako, cokoliv prostě. A takže kvůli tomu se na to podívám a pak mě prostě zajímá, jako jestli se nám to povedlo, nebo jestli tam lidi něco naštvalo, třeba někdy si z toho něco odnesu, někdy to prostě jenom přejdu, protože spousta těch věcí je úplně zbytečných a někdy se i zasměju, jako, protože já jsem hodně dlouho dostával hejt, že nevím nic o autech, jako, a když jsme začali dělat nějaký recenze, tak mě lidi jako, že nevím nic o autech, tak prostě co se do toho jako seru. A tak si občas pročtu ty komentáře, kde jsou třeba naprostý jako blbosti. Jo? A nikdy na to zareaguju. Třeba málo reaguju, ale čtu to. Jo? Nehodlám se jako nad tím nějak jako vytáčet nebo něco takového, to fakt jako ne. A naučil se s tím teda jako žít, jo? Že to je prostě... Jo, ale... Že to jako moje holka by tě asi řekla něco jiného, když pak jako chodím po bytě a prostě říkám, to je takovej prostě nečti to, ale jsou to jenom komentáře. Říkám, hele, až někdy jako uděláš jako video, který uvidí hodně lidí a tohle a prostě tě někdo začne hejtovat za něco, tak to není jako, že to jenom přejdeš. Pardon. Ha, dobrý. Sorry, tohle je budík na to, abych dal
Post na díl novej. Já, tak to dej, klidně. Jo, tak já to jenom tu myšlenku dojedu, že prostě jako naštve tě to, stoprocentně. A humorně moje kámoška Patricie Solaříková, teď už Pagáčová, tak jsme si takhle jako psali o komentářích, jak všichni říkají, prosím tě, nečti to, a co tě to jako rozčiluje a tohle neblázni, teď je to nějaký blbec. A říká, a já jsem přesně psal, dokávať to ty lidi jako nezažijou na vlastní kůži, tak to nedokážou pochopit. A tenkrát, když jsem dělal na Očku a měli jsme tam dva moderátory, což byly jako vlastně influenceři, byla to Šopoholik Nikol a Milan Peroutka, tak oni byli hrozně smutní z toho, že lidi vyfakovali za nějaký první, druhý díl nebo něco takovýhle. A já jsem tam přišel a říkám, co blbne tedy, jsou to jenom lidi na internetu. A oni z toho byli jako strašně smutní. A pak, až jsem to jako pochopil, že opravdu se tě to dotkne. Jako na férovku tě to nedotkne, prostě tě to nasere. Jako. Tak jako takhle, já říkám, že to nečtu, ale samozřejmě občas, když děláme nějakou soutěž nebo tak, nebo když prostě něco potřebuji nastavit na tom kanále, tak tam skočím a tam přesně máš tu notifikaci nahoře, že jo, na tom v tom studiu a ukáže ti to ty posledních, já nevím, 20 komentářů nebo tak. Tak to jenom protože já nevím, jak to máte vy, ale já když otevřu mobil, tak tam nesmí mít žádný červený kuličky. Nikdy. Žádnou jedničku tam někde. Moje manželka tam má u e-mailu asi 1000 nepřečtených e-mailů. Nepřežil bych. Já bych třeba vzal brokovnici a demonstrativně bych si ustřelil palici. Jo. Já prostě nemůžu. Takže já prostě musím odkliknout tu notifikaci a teď samozřejmě těch 20 komentářů posledních si přečtu. A tím, že tady občas máme nějaký politiky, tak to občas jako je. A ještě děláme ty klipy, že jo. Tak to jako občas není jako příjemný. Ale já nevím, no, jak jsem se s tím naučil žít, že prostě to jakoby nečtu. A mně přijde, že, nebo takhle, čtu to třeba možná jako trochu, že to projedu rychle ze začátku, když to vydáme, protože mi přijde, že vždycky ty, který ten obsah jakoby mají rádi, tak, nebo prostě těch fakt jako je to zajímá, nebo ty sledujou, tak ty si to pustí a ty fakt jako ti napíšou tu reálnou recenzi ze začátku. To jsou takový ty fakt jako fans, bych řekl, jako jo. A ty si to přečtou, napíšou ti, jo, hele, super, nebo dobrý, a mohli jste tam támhle to, nebo něco, jo. A to jako beru, ale pak tam přesně, já nevím, po pár dnech většinou se tam začnou chodit lidi, na který to vyskočí někde v nějakých doporučených videích a to už potom, jako, to občas nebejvá moc jako příjemný. A nevím, no, jako moje manželka si dělá přesně to, co ty říkáš, že prostě si to hrozně bere a tak. Taky jsem jí dřív říkal, prostě tak to neřeš, jako je to Instagram nebo něco, jo. Ale pak jsem to pochopil a pak jsem říkal, ale takhle to nejde dělat, jo, protože to je takový cyklus, který prostě, takže jsem se od toho snažím od toho úplně oddělit, jako. Ale povím ti teda jednu věc, že my jsme 3 roky vlastně dělali u Kaškáru pro Playtvák.cz, což vlastně bylo od Idnesu a pro Očko, a pak jsme šli na YouTube a komentáře na Idnesu, jo, to je stejný jako novinky a všechno. To je prostě žumpa, jako totální, to je dno lidi, kteří jsou asi jako nějak nespokojení se sebou, nevím. A YouTube je proti tomu jako úplná pohoda. Jo. No, to je a jako nesouvisí to s věkem těch lidí tam na těch asi jo, no. Protože my jsme dělali, pamatuješ, Seznam televizi. Ale děti umějí být taky jako velký. Ale to je pravda, no. Tak to děti jsou taky malý monstra, že jo, prostě. No. Nebo děti, jako když jim je 15, jo. Jako. Ale my právě jsme na Seznam televizi, teďko to zase přejmenovali na stream, že jo. A to je to samý. To samý. Ty komentáře. Ale oni to změnili, protože ještě třeba, já nevím, jak je to zpátky, půl roku, 3/4 roku, no. Tak měli komentářovou sekci jakoby vlastní. Jo. A tam fakt bylo, to bylo hrozný, ty vole. Jenže ono už je to zase zpátky. Jo? My jsme tam teď taky. Tam taky jako dáváme videa a těšil jsem se na ty komentáře, co přijdou právě. Ty vole, to bylo hrozný. A říkal jsem si, že tam to číst nebudu. Zkusil jsem to, nebylo to tak hrozný, ale tam to prostě číst nechci. Protože to je fakt toxický, jako úplně bláznivý lidi, jako nechápu. No je to zvláštní v tom, že ti někdo říká, jako, tak si to video natoč sám, že jo? Když jako máš na to jiný názor, tak si to udělej sám, probo, jako. Největší problém téhle doby je, že každý musí mít nějaký názor. Jo, a to je úplně, já to nechápu, jak když se v něčem nevyznám, tak to nekomentuju. I když mi něco nasere, tak to většinou nevokomentuju, jako vokomentuju si to doma třeba, jo, fakt mám ten mobil a řeknu Niky doma, to je blbec, co tohle. A abych na to reagoval. Já mám dva stavy, jenom buď se mi to líbí a napíšu to tam a lajknu to a nevím, nasdílím to někde, když se mi to líbí. A když se mi to nelíbí, tak jdu dál. Jo, přesně tak. A tak když se ti to nelíbí, tak na to nekoukej. No. To je taková ta klasická hláška, ale je to prostě tak. Jo.
Já se jako obávám, že ty jiný platformy, kde třeba ty videa jsou, za ten Seznam, tak prostě tam se občas povede, Tomáš je genius na ty titulky, tak jako clickbaitový, takže občas tam povede, že prostě za den to video má prostě nevím, 500 000 zhlédnutí nebo nějaký nesmysl. A to samozřejmě, ty komentáře jsou úplně tragický, jako jo. Ale ty statistiky totiž toho těch poslechů, těch videí, jo, tak to je prostě, to jsou samý důchodci. A co si budem povídat, ten clickbait tomu hejtu jde naproti. Jo, jako, jo, já jsem to dej taky dělal, na Plejtváku jsem to přímo jako musel dělat. Jakože jako, prostě, to by chtěli, jo? Aby to bylo prostě kontroverzní, protože tam většinou byla nějaká celebrita, takže potřebovali, aby to prostě mělo čtenost, a, nebo jako sledovanost. A neříkám nic, já jsem to taky jako dělal, prostě, protože na očku jsem byl zvyklý, protože jsem tam makal asi, já nevím, 5 let, že prostě musíš udělat takový a takový titulek, aby to nějak fungovalo. A na tom YouTube jako není potřeba dělat takovýhle titulky, ale vždycky to musí být něco zajímavého, že jo? A když někdo jako osočí, že je to clickbait, tak prostě to je tvorba titulku, jo? To prostě patří k té, já nevím, novinařině nebo tak. Ono to jakoby není problém, že to je třeba clickbait, tam záleží na tom, jestli ten obsah tam doručíš. Když ho tam doručíš, tak si tam napiš, co chceš. Jo? No jasně, no. A vtipně, tady jsme se ještě bavili o tom titulku, že lidi čtou vlastně jenom titulek, perex pod tím jako nikoho nezajímá. A my jsme ještě zjistili jednu věc, a to je to, že lidi už nečtou ani ten titulek a podívají se jenom na úvodní fotku. Jo. A úvodní fotka, když je tam prostě týpek, který dělá, tak je to boží. Prostě jasně. Normálně máš víc views. Jako. To prostě ten trend, který funguje, a zjistili jsme, že třeba takovýhle nápisy nám vůbec nefungujou. Ne, jo. Ne. A dělají to právě všichni zahraniční, jo, přesně tamhle GR, Yaris prostě, jo, nebo co to je, Supra, tam prostě tohle to nám vůbec jako nefungovalo. Fungovalo nám víc, když jsme tam dali prostě nějaký heslo, no, prostě jako nejlepší hot hatch. No. Jo, my v tomhle tom to děláme hrozně konzervativně, že jo? My tam prostě vždycky dáme fotku toho člověka a vedle toho jako nějaký titulek a jméno, ale to samozřejmě nikoho nepřiláká, že jo? To je prostě ten důvod, proč ten YouTube prostě moc neroste, mi přijde, jako jo? Nebo jako roste. Ale jako roste, my jsme začali nalit totiž s tím, že jsme tam nejdřív nedávali ani náhledovky, víš? My jsme tam napsali jenom nějaký titulek klasické, jsme zjistili, že to nefunguje samozřejmě, že jo. Tak jsme tam pak dali hezčí náhledovku, napsali trochu titulek, zjistili jsme, že to nefunguje. A pak prostě čím dál jako postupuješ, tak zjistíš, jak to funguje. A najednou ty klipy, některý mají, jako se ti podaří něco jako prorazit, no. No ale na tu velkou jako epizodu tam dáváme jako do titulku jméno člověka, že jo. Prostě jako. Hele, já schválně jsem si říkal, mohl bys tam dát jedno video, nebo? No jasně. U Kaškáru Hyundai N, jo, by mě jenom jako, to už je hrozně daleko, takže to podle mě jako takhle nenajdeš, takže... Tady máš, když tak... Hyundai, když napíšeš jenom. Jak se píše Hyundai, ty vole? No. Ty tam máš. Ty vole, teď to tady zrovna je. Ještě dolů, Enko? Ještě dolů. Ještě pojď. Ty no to smazali. Jo, hle, koukej, jo. Tohle, jo. 5 metrů a bylo po autě, jo. Jo, rozumíš, tady ten ksich, který jsem si vyfotil prostě někde jako doma na mobil, jo, crash, žádný nebyl, že jo. Jasně. Jo, OK, přiznávám, tohle je zmrcký, jo, ale Mára s tím autem prostě vyletěl do kačírku a opravdu jako ten kačírek tě zastaví, jo. Ale kdyby jel jako o 5 metrů dál, tak to auto rozsekáme. Takže teoreticky je to pravda, ale jako je to přehnaný, že jo. To prostě totálně přehnaný, ale podívej se, jo, 200 tisíc hlídnutí, jo. Prostě jako svým způsobem to prostě funguje. Věřím, že kdybychom tam byli prostě na okruhu v autě, bylo by tam Hyundai i30N, nejlepší hot hatch na okruh, byla by tam fotka toho auta, tak to nebude mít takovýhle číslo. Tak to neudělá tohle. No. Ještě koukám, že tam dáváte to 4K na začátek. Jo, takže to funguje taky. Ne vůbec. Ale musel bys to dát do hranatých závorek. Bo. Hele, 4K jsme teďka řešili, jestli teda už říct, u kulatýho stolu, u kluků. A je to hrozně častá otázka a i naše jako minulá hádka s Márou. Jakože já už jsem to tam nechtěl, Mára to tam chtěl nechat. A je to taková jako vtipná věc, která... Asi možná je jako nějaká signature, no. Jako, že to... Asi jo, my to děláme jenom na 1080 a nic tam nepíšeme. Hele, a hoď mi tam prosím tě lavy Petr Mára. Ten tam taky dával, myslím. Já myslím, že on to tam taky dává totiž. Do těch videí. No protože mu můj Mára točí videa, že jo? To je takhle.
Jo, dává, počkej, vyjet nahoru. Nebo, minim, ne, nebo někam. Jako. Jo, už někam, no. Někam to bylo. No. Jenomže na tom konci mi to dává větší smysl. Než na začátku. Protože ty přicházíš o ty... O ty první ty, no, já vím. Prostě prvních 10 písmenek zaujme diváka. Jako, jo. Je to, čím dál tím více to zkracuje. Já nevím, čím je budem zaujímat jako za 10 let. Telepatie. Prostě no, bude, asi tak, jo, no. Tak to rozpošleš do vesmíru. A... To je prostě šílený. Ne, to jako psaní těch titulek, a nebo i těch thumbnailů, že jo, těch fotek úvodních, to je prostě umění. Jako, jo. Mimochodem tohle, že jo. Tohle prostě, tady to u Kaškáru, ten levej roh, tak to vlastně máme u každého videa. A taky jako, signature, když jsme to tam nedali, tak prostě ty views byly menší. Fakt, je to tak. Ten člověk podle mě to pozná, jako že je to naše video, a protože občas se jako taky stalo, že nás jako kopírujou na YouTube a snaží se jako nějak to udělat podobně. A třeba když je tam jako tohle, tak jsme to jako fakt my. Nevím. Tak to budeme dělat taky? Tomáši? Ale tak tam dáme taky u Kaškáru, no. Zapomeň. Ale pojďme trochu od práce. Jaký je život s dítětem? Já jsem ti tady před rozhovorem odpověděl velmi striktně. Ale není to tak hrozný. To je přítelkyně friendly odpověď. Jo, já doufám, že se to pak to nejako pustí po 10 letech. Ale... Hele, já začnu úplně od začátku a to, že... No nemusíš popisovat detaily. No ne, takhle, OK. To ne, dobře, bylo to jednou. Dobře. Ale ne, kámoši mi prostě říkali, jako když jsem jim řekl, že už čekáme a tak, a všichni, jo, super, tak to je dobrý, viď, těšíš se. Já nevím, jestli se těším třeba, jako úplně, byl jsem z toho takový jako hodně nervózní. A až potom, co jsme to dítě měli, tak z nich začalo padat i to, že vlastně jo, je to náročnější, než jsem ti říkal. Jo, a to mi přijde takový, že já svým kamarádům rovnou řeknu, čekáte, jo? Tak ty vole, jestli jste ve třetím měsíci, tak teď si to užij úplně maximálně. Choďte do kina, jo, prostě spěte, jo, pustěte si něco na Netflixu, nebo prostě užívejte si ten život, protože se ti to tak strašně změní, ale tak hrozně, že... To se jako nedá úplně asi popsat. Jo. Hele, tak mi to trošku popiš. Mě to čeká za 2 měsíce. Hustý. Užij si veškerý Počkej, čas. Teďko ještě 2 měsíce, na to mám čas. Je. No, jako, já nevím, no, je to asi u každého jiný. No. Třeba kdyby tady byl Mára ještě, Vaňoure, který točí Káru, tak ty teďka bojují úplně totálně. Ne teďka, jako od začátku. Prostě nespí... Nechce prostě sám někde jako ležet, takže on třeba každý ráno stává, myslím, mezi 4. a 5. To dítě si veme na ruku a 3 hodiny dělá takhle. Jo, jestli najdeš mi člověka na světě, který ho to baví a řekne si, že je to skvělý, tak prostě kecá. Jo, tak prostě není. Ty vole, já skočím nahoru pro něco tvrdšího. No, ale počkej, a já tě uklidním, náš Tony prostě jako spí dobře, třeba s tím jako nemám vůbec žádný problém, ale a myslím si, že máme fakt jako hodný dítě a i tak to prostě pro mě jako by bylo náročný. Asi si myslím, že jsem byl trochu jako i zahladěný jako do sebe, že jsem chtěl pracovat, chtěl jsem se bavit a najednou jako jsem nemohl jako dělat ty věci, které jako chci já. Jo, a je to sobecký neskutečně, ale musí se tomu nějakým způsobem přizpůsobit a když jsme čekali dítě, tak mi 2 kámoši, který mě, já nevím, 3 děti, tak mi říkali, tak gratuluju a teďka 2 roky to musíš vydržet a pak to začne být sranda. Tak u nás je to tak po 1,5 roku, no, což je teďka ten 1,5 roku a fakt už je s ním sranda, už je to super, protože to dítě na tebe reaguje. Do té doby na tebe vůbec nereaguje, jenom na tebe řve, ty pro něj děláš úplně všechno a on na tebe furt křičí. Jako. Tak ty jako kdyby si prostě měl holku. Já některý vstají, ty vole, někde. Teď to chci říct, ty jako kdyby si měl holku, pro kterou děláš jako cokoliv, ale jsi pro ní naprostej dement, jako, tak asi tak, no. To tě asi nemůže bavit, ne? Kámo, to docela deprimoval. Ne, to bude dobrý, já to přežiju, ale jako... A tak ježišmarja, v té porodnici jsem bůlel jak malý dítě, jako jo. A ještě po mně chtěli tenkrát na ní napsat číslo, kolikátej se jako narodil, já mám oblíbený číslo 24, jo, mám ho na motorce, na kombinéze, všechno. A přišel jsem tam a už jsem byl jako dost na měko. A oni mi dali fixu, ať na něj napíšu číslo a říkali 23.
Je, to je škoda. Tyjo, tak to jako bylo kousek od toho mýho jako oblíbeného čísla. Ona se fakt jako spletla, bylo to 24. A v té chvíli já jsem to normálně začal řvát. Jak, prostě bůzná. Jako. Já nevím, prostě to úplně ze mě jako celý vytryskával. A bylo to fakt jako velký zážitek, který, jak někdo třeba říká, a to je taky druhá věc, je to hrozně individuální. Někdo ti řekne, že porod je strašný, někdo ti řekne, že porod je v pohodě. Já říkám, že ten porod byl, to blbý říkat jako z mužského hlediska, jo, ale bylo to prostě v pohodě, mně to přišlo hezký. Hmm. Přišlo mi to fakt jako super a bylo to fakt jako zázrak asi. No. A co na to říká partnerka, kdyby se jí zeptal? Hele, ona to měla jako dobrý, no, jo. Svým způsobem, teda, protože jako voda praskla v úterý a rodili jsme ve čtvrtek, jo. Jo, ale, okay. Ale jenom tam jako ležela s Reniky, ty vole. Asi jí to zase jako tolik nebolelo a pak ten porod jako byl jako nějakou dobu, jo. Ale už jí to tam nebavilo a tak. A ještě byl ten covid, takže já jsem tam nemohl. Takže jsme si povídali přes okno. Ty ve toho se nejvíc jako bojím, víš co, že? Jako, a to není byl jako... poslední den, promiň, ale poslední den, co si mohl být u porodu. Jo, další fakt, den to zakázali. Takže ty jsi ještě tam byl. Já jsem tam byl, no. To je hrozný, ty vole. No. A to si jako nedokážu moc představit, ne, že bych to jako chtěl vidět nebo tak, ale že jsi prostě oporou pro tu holku, jako, která tam je sama někde jako na operačním sále. To fakt jako není dobrý, no. A mě na tom nejvíc sere. Já jsem nad tím teďko přemýšlel, jak byly volby. A říkám si, jako je jako OK, český zdravot, nebo nejenom jak byly volby, táta byl nemocný a my jsme tam nějaký, jako snažili se mu nějak pomoct, jo. A mě jako v tu chvíli došlo, že vlastně je úplně jedno, kolik máš peněz, jedno, kolik prostě si můžeš věcí zaplatit, že prostě nemusíš jako do lékárny chodit s nějakou slevovou kartičku, protože si můžeš koupit lékárnu prostě, ale ve finále ty si nemůžeš zaplatit prostě nějaký soukromou službu, když se chceš něčemu podobnému vyvarovat. Jako chápu, že to nemůže dovolit každý, ale není podle mě jako správný omezovat ostatní lidi o to, aby si třeba nemohli za něco připlatit. Jako, ostatně tak jako můžeš si koupit prostě Trabanta, nebo toho dneska ne, že jo, ale můžeš si koupit prostě Fabiu v základní verzi, já nevím, kolik peněz to stojí, a pak si můžeš prostě koupit, já nevím, GLS-ko, že jo. A mně přijde hrozný, že prostě mi někdo řekne, nesmíš tam jít, jo. A kdyby mi někdo řekl, že prostě kdyby, nevím, třeba táta byl v nemocnici a řekl by mi někdo, jako, že na něm nesmím, jo, když tam je na smrtelný posteli. Proto možná některý lidi třeba jako raději doma nebo tak. Že? No já se tomu jako což vůbec nedivím. Ty ale to já bych teda vůbec jako i po tom, co jsem si to jako zažil, tak bych asi nedoporučoval nějaký domácí porody. Jako a kvůli čemu? Ty vole, je to fakt jako chirurgický zákrok vlastně, nebo jako je to, to není jako, že vyprdne dítě prostě a to se ti usměje v rukách, je to fakt. Já jsem byl strašně rád, že jsou tam lidi, kteří se o ní starají, prostě, kteří to kontrolujou, že má napíchnutý prostě, jaký tepe jí srdce, jak tepe jemu srdce. Prostě jsem byl v klidu víc. Nedokážu si představit, že by tady to jako absolvoval doma. Byl bych úplně vystresovaný a asi bych jí moc jako nepomohl. No, takže, je pravda asi... Jako to... bál bych se prostě. Ať je to, jak to každýho věc, jako někdo to vyprdne do vody, jako nevím, prostě... Tak já mám zase máme kamaráda, že jo, ty už teďko čekají třetí a podle mě jim jako, těm už je to jako, ty už jedou jako, víš co, ty už jenom dělají čárky, jako, no. Takže ty už to vůbec neprožívají prostě. Jež, taky to máš, že někdo rodí, já nevím, to je 10 hodin třeba, to musí být prostě hardcore, jako neskutečné, jo. A někdo zase bez oblbováku, někdo s oblbovákama, to prostě různý, no. Tak jako my jsme jako z Niky si řekli, že, nebo jako ona to řekla, já to jako kvituju, že prostě všechny oblbováky, veškerou péči a tě hlavně všechno safe. Jako teď si vem, že já nevím, rodíš doma a to dítě jako přestane dejchat. Tak ti tam pojede 5 minut sanitka nebo jak dlouho, to už může být všechno v prdeli a pak si třeba řekneš, to jsem asi debil, no. Tak jsem chtěl být alternativní, jako. Ale já nechci nikoho jako soudit nebo tak, ale já bych se toho bál prostě. Doma si taky neoperuješ koleno, ne? Ale my jsme to zase teďko taky třeba řešili. A jako zase na druhou stranu je pravda, že prostě v každý zemi je to jinak. Jo. Já jsem na to poslouchal nějaký i videa na YouTube. To je takový to jako vysoká škola života, že jo, nebo YouTube, ale je zajímavý, že třeba v Anglii hodně tlačí lidi právě k tomu opaku, že, jo, že v Anglii často ty ženy radí doma, protože nechtějí, aby s každou fozovkách kravinou chodili jim do nemocnice, že jo. Prostě tam je na to národ nějaká tradice nebo něco. Máš tam samozřejmě k tomu ten servis, že kdyby něco, tak se to samozřejmě řeší a máš tam ty lidi, ale a jako nějaký ty, víš co, ty prostě lidi, kteří to dělají, že doma,
Ale prostě nevím, mně přijde, že každá země to má úplně jinak a v Čechách, mě ani nevím, jako je celkově jako jedno, kde to proběhne, jo? Hlavně by to přesně, jak bylo říkáš, jako bezpečný, ale spíš mi přijde jako děsivý, že vlastně, když jako hledáš nějaký alternativy, tak ti přijde prostě, že buď máš ABC, když jsi třeba v Praze, tak máš ABC, že jo? A vlastně to je řeznictví, nebo ne řeznictví, ale prostě já nevím, víš, to je jak fabrika. Jo, prostě fabrika, jo, jedna, dva, tři, jo, nemůžeš, vole, já nevím, já bych prostě rád byl trošku jako privátnější, jo, já nepotřebuji prostě tamhle být v pokoji s 10 dalšíma lidma, jo, nebo prostě já nevím. To ti naprosto rozumím a řeknu takovou blbou věc, jo, ale my jsme prostě měli kámošku v Krčinu. A sehnat si prostě přes kámoše něco, je to blbý. Nemělo by to tak být vůbec, jo. Ale i já, když jsem jako šel, já nevím, se zlomenou klíční kostí někam, tak jsem taky jako přes kámoše zkusil kámoše, který mě tamhle přijmul. Asi jako nevěřím jako nikomu a chci, aby se o to staral prostě někdo jako blízký. No. Tak my máme taky spoustu příběhů, že, kdy prostě jdeš a prostě k doktorovi jdeš s obálkou, že, protože to chceš, aby to bylo tak správně. Že? Nebo znáš známýho. Že? Což je přesně pitovým, protože my jsme pořád smutný. Taková jako tuzexová ekonomika pořád. My jsme se jako od těch, já nevím, kolik, jak je to daleko od 89, teďka, abych se spočil 32. Pořád jsme stejný, tyvěr, pořád to máme někde v hlavě, jakože aby jsme se zajistili nějakou službu, tak musíme někoho podplatit nebo s někým se domluvit, nebo to nějak jako vošejdli. Teď jsme tady řešili předtím, že když chceš jít do kina, tak si musíš udělat nějaký test. A Lavin tady hned vymýšlel, Photoshop, to bude jako, to uděláme během 5 minut, to máme, říkám, tyvěr, tak si tam zajít tady dolů do těch Holešovic. Seš tam taky za 5 minut, vidíte tam také prošťouraj tu blbost, jo. A ten test máš, já nevím, za 24 hodin, pak můžeš jít do toho pitomýho kina. Nemusíš to jako hned ochcávat. Už jsem taky slyšel, tady hele známej mi píše, prostě jako podepisuje mi tady jako covid testy. Říkám, ty vole, proč? Jako když je to tak jednoduchý. Jsme prostě národ pepíků, který se snaží všechno ochcát. Jako, a v tom jsme vynikající, si myslím. Jako. A jako máš jako osoba blízká třeba, jo? Když bych to stáhnul na té auta třeba. Přesně. To byla taková debilita. Jo? Prostě. A pak si lidi myslí, že si můžou dovolit všechno, protože to stáhnou na osobu blízkou. Jako. Jenže ono je pak blbý, když chceš jako převzít tu odpovědnost za ten svůj život a udělat to tak, jak se to teda má, tak vlastně si nemůžeš pak dovolit tu službu, jako že třeba máš nějaký privátnější porod. To je jedno, co to je. No, nebo jedno, co to je, že je taky jako divný. Prostě. Hele, já jsem se nedávno jako vyjadřoval v jednom dílu, který až jako vyjde teprv, že máme prostě hrozně nízký pokuty. Je to blbý, já je taky jako platit nechci, ale prostě se snažím je neplatit. To znamená, že se snažím jako neporušovat ty zákony. Já myslím, že řekne, že jsi koupil antiradar. Ne, to je třeba jedna z věcí. Jo. Nemám to prostě. Jo. Mám auto, který jako dokáže 280 km za hodinu. Nemám antiradar. Nechci tady ty vychcávky prostě. Jestli to jednou někde tamhle poseru, tak ať si to jako vypiju. Jo. Ale před pár lety mě chytli za telefonování a dostal jsem prostě 300. Jo, tak to mě minule chytli za rychlost po asi 10 letech. A to bylo fakt debilní místo, ne? Tam na tebe číhají ty vole za těma klatovama. A tam je prostě taková vesnice a teď už jako jedeš asi půl minuty a už si myslíš, že nejsi ve vesnici, ale jsi ve vesnici a oni tam ty hajzlové stojí za křovem, jo. A já jim to nevyčítám, jako je to jich práce, že jo, ale samozřejmě ti dají a tak ti dají 300, že jo, protože jako kdyby mi dali litr, tak je pošlu do prdele, že jo, ale jako víš co, tak ty 300 je výpalný, no. Potom je samozřejmě jako s těma pokutama jiná věc, že někdo stojí přesně někde na nějakém místečku, který je super přehledný, ale někdo tam dal 30, jako, jo. Prostě úplně zbytečně. Jo? Naprosto v pohodě tam můžeš jít třeba 50. A oni tam schválně budou stát každý den a vybírat ty úplně zbytečné pokuty. Jo? Pokutovat by se měly mnohem jako závažnější a důležitější věci, které nějak jako brání plynulosti provozu třeba nebo tak. A ne nějaká blbá 30 na totálně přehledném místě. Jo? To je zase druhá věc. Jo? Za co dostaneš tu pokutu? Jo. Když ji dostaneš za úplnou blbost, tak ať je za 300. Ono je pak ještě, teď vím to kvůli tomu, že se mi to stalo, je hrozně vtipný, jako když pak revizoři třeba v České republice nebo v metru prostě chytají speciálně turisty. Nám se to stalo teda jako v autě, že jsem měl trochu rychlejš, ale speciálně kvůli tomu, že jsem tam měl tu značku českou v Chorvatsku, tak normálně se zamířil radar, chytnul si mě a hned jsme jeli jako k bankomatu, že potřebuje nějaký výpalný, nějaký kunino. Hrozná si čárna se jako také zaměřovat na,
Ne, prostě na turisty, který prostě buď neznají tu oblast, až jako na to se úplně nevymlouvám. Ale jako víš, že tam prostě ho chytneš ve finále. No, teď jsme jezdili po Rakousku, já jsem měl celou dobu Waze. I když mě nenavigoval, jo, tak prostě Waze, ať vidím ty kamery, který jsem stejně jsem neporušoval tu rychlost, ale jak tam byla prostě na 50 nějaká kamera, tak já jsem měl 45 pro jistotu. Ne, pardon, v Rakousku jsou zločinci, tam se nemá jezdit 110. No to je jako, toto vůbec ne, to tomu nerozumím. Jako, to je krásný silník. To patří do pekla, všichni Rakušáci. Ne, tam je to blbý s tím ježděním. Jako to, no. Tam jako fakt jako člověk nastaví na autě ten, jak se tomu říká, jak to jede stejnou rychlost, tempomat. A jede 120 nebo 110 nebo kolik tam mají na té dálnici prostě do Innsbrucku. Ale to je jako strašný. Ale třeba teď jsem projel celý Německo a jel jsem 130. Jako prostě jsem to nepotřeboval jako nějak hrotit. A tak jo, měl jsem na dětskou to sedačku dítě, že? Ale jako prostě nepotřebuješ to úplně jako hrotit všechno, i když si nedokáže představit, že mi nám dali 150 jako na naší dálnici, která je prostě úplně strašná. Ale tam to není bezpečný. No. Ale si umím představit úseky, kde by to šlo. A jako, tak samozřejmě jo, určitě. Jako, no ono, jako když jedeš 150, já nevím, v AMGčku a 150 ve favoritu, tak to kurva rozdíl, že jo. Já si toho v autě samozřejmě vůbec nevšimnu, že jo. No. Ale prostě to je, tam na to jenom prostě jedeš a přijde ti, jedeš úplně normálně, jako koukáš, máš tam 180. Tak jako. X7. A, jako to. A nejhorší je, když jako k tomu nemáš ani odezvu toho motoru, že to slyšíš třeba v elektro. Jo. To musí být hrozný. Já se nedokážu představit, že bych furt měl kontrolovat svoji rychlost. Jo. Jenom jako očima. Už jít na záchod. Jdi na záchod. No, jasný. To je docela dobrý. No, jako na nás je to třeba docela dobrý. Je to právě takový. Že víš co, my máme hodně, ty rozhovory jsou takový, že lidi si to třeba poslechnou a když jim to přijde dobrý, tak to pošlou kámošům. Jo, že třeba s tím Vávrou, tak to jsme měli prostě za první 24 hodin, nevím, třeba 5-7 tisíc zhlédnutí. A protože prostě to jméno třeba lidi neznali tolik a tak, ale řekněme, taky průměr, jo? 5-7 tisíc za 24 hodin prvních pro nás. Šířilo se tak se nějak. Ale potom ty lidi to začali sdílet a nakonec to mělo třeba 300 tisíc. Jako, no? Prostě něco prostě jako nesmysl pro nás. Hele, o tom mluvilo spousta mých kámošů a já jsem pak taky jako si to chtěl právě poslechnout. Slyšel jsem to dvakrát dokonce. Jo, nedávno jsem, mám takovýho jednoho kámoše na, jako pokud se něco týká financí, jako investicí a tak dále, tak vždycky volám jemu. A on mi právě posílal jako vaše video. Říkám, no tak to už jsem viděl dvakrát, že jo. A on, tady je řečený všechno úplně stručně, prostě pro úplný idioty. Jo, což jsem já, přesně. A prostě to bylo skvělý. Jako. Jo, on to jako fakt uměl podat a my jsme se na to podle mě docela dobře i připravili, že Ten timing bylo to. A ten timing, jo, prostě, že to s tím trošku svezlo. Ale to fakt jako dopadlo dobře a to bylo fakt jako pro nás podle mě jako breaking, jako point, v tom smyslu, že ale taky myslím, no. Že jako my jsme já jsem to potom dostalo jako jinam. Jo. A já jsem pak byl na víkendu s kámošem hrát golf. A říkám, no jako moc ne, ale jako prostě s kámošem jednou za rok si zajedu na víkend zachlastat na hřiště jako. A byl tam nějaký turnaj, ne, jako sobotu. A ráno stanu a prostě jdu si do auta prostě pro čistý boty nebo pro něco. A se běhne se k mně jako 10 chlapů, kterým je tak jako 45 až 55. Jo, který jdou na ten turnaj a všichni mě jdou pozdravit a jako já jsem viděl video, super, a kam ty vole, jako. A do té doby nás poslouchali lidi jako do 35 jako průměr max, jo. A najednou si sednem ty vole v sušici v kavárně a vedle u stolu sedí nějaký důchodce a on říká, kluci, já vás poslouchám, máte skvělý, já jsem poslouchal to s tím Vávrou, to bylo super, jako jo. A lidi nám psali, že to poslouchali 5x. Naše máma to slyšela snad 3x, nebo kolikrát říkala. Já chci koupit doménu Vavro for President, vole, a chceš, že to prodám za 2 roky, vole. Ne, jako fakt to bylo super, ty vole. Jako ale tak se je tohle. Jsem si jako fakt jako hodně rozvěděl, hlavně. On to totiž umí říct, jako jedem dál, už ne, rovnou nemusíme. Hlavně mě bavilo jako bavit se o těch 90. Jo, to prostě, to je boží věk, jako. To mě prostě baví. Ne, tak proto jsme to pak i říkali vlastně s tím best. Tím jdeme Staňkem, dál, to už natáčíme. Jo, dobrý, tak jo. Proto jsme se o tom bavili právě i s tím Staňkem, potom jsme se ho na to zeptali, protože prostě tu dobu zažil a zajímal mě prostě pohled i někoho, kdo ti potom vlastně v podcastu řekne, že byl v mládí prostě extrémní levičák. Že? Jo. A hlavně, že byl divokej. Hlavně, že byl divokej. Kolik vám je vlastně, kluci? 30 jsme bylo. 34 mi je, no. Kolik je mě, víte? Ne. A kolik si myslíte, že mi je? 37. Tak 35 bych. 35 na 37, tak to jo. Dobře, to je 35 mi, no. Jo. Že právě jako
Že právě jako hodně lidí mě to jako netypuje a třeba jako, máš šedivý fousy, vole, nebo něco takového, říkám, tak ty, jako už jako je mi pár let, jako no. Ty vole. A to není věkem, a, jako, to někdo k tomu to má taky není, pozice, no, někdo přesně, ne, no. Ale jako, že hrozně často jako i mě berou jako třeba i nějaký firmy, když jsme se bavili s nějakýma spolupracema, nebo jsme něco točili, tenkrát jsem třeba pro Plzeňský Prazdroj jsme točili nějaký video a já jsem si to jako vymyslel, jak to bude a nechtělo se mi schánit nějakýho herce nebo tak, tak jsem si to zahrál sám a oni byli nadšený, ale bohužel ten člověk, co to tam hraje, jako my nechceme podporovat jako mladiství v alkoholu a tak. Já říkám, 35, nebo 34 mi bylo v té době, jo. Ale vypadáte mladě. Říkám, tak jo, no. Počkej, ptaj se tě v Lidlu, jestli máš občanku? No, jako zas tak často ne, ale jako, to už jsem taky ukazoval. Fakt, tak to taky znáte, ne? Já mám totiž pocit, že oni to tam mají nějak předepsaný, že se musí zeptat všech, jako když si kupuje alkohol. Ne. Bez prdele, ona mi to říkala nějaká pokladní. V životě jsem nikdo nezeptal. Když máš šiltovku, brejle a roušku, tak je to blbý. Tak je to blbý. To je ten problém, vole, já roušku nenosím. No. Ne, to já to vždycky jako tak stažený a v tom nemůžu dýchat. Ale jako nevím, no, jako nepamatuji si, že by se mi někdo zeptal. A šedivý fousy, hele, já mám kámoše, ten byl šedivý už jako v 25, měl šedivý fousy, jako, to tím není. Jako. Některý mi vypadají vlastně v 25. Zdravíme Jonáše. Jak byl na Dovče, kde jste byli? Jste se nějak o tom bavili ještě před natáčením, ne? V Rakousku jste byli nebo kde? Hele, byli jsme v Rakousku s Márou, vlastně vzali jsme obě dvě rodinky a jeli jsme tam, ale byla to dovolená na půl. Byli jsme tam pozvaní od kluků, který tam mají ubytko, mají tam fakt krásný jako hotel a napsali nám, jestli tam nechcem přijet. A já jsem jako odepisoval, co po nás chcete jako vůbec, nebo jako proč tam máme přijet. A my koukáme na Ukaškáru a chceme, abyste dorazili a užijte si to tam. To říkám, tak jako to je skvělý naprosto. Tak jsme jeli, dali jsme si tam týden a využili jsme to k tomu, aby jsme tam natočili video a jeli jsme na Grossglockner, na zatáčky samozřejmě. A úplně jako boží, naprosto skvělý. Myslím si, že jsme využili dobře toho, že nebyla sezóna, takže tam bylo prázdno, nebo jako potkáš autobus. Ale autobus jede hned na odpočívadlo nějaký. Jako a jo. To bylo teďko v září? No, před... No, v říjen to byl snad dokonce. Říjen, jo? No, okay. Asi 14 dní zpátky. Nějak tak to nebyl říjen. Ty vole, já už nevím, kolik. Ještě tam není sníh? Čekaj, dneska je 11. Jo. Byl to poslední týden v září, máš pravdu. Jo, teď si to uvědomu. A prostě měli jsme super počasí, co jsme si teda plánovali, jako 3 dny bylo tak nějak a my jsme koukali na to počasí, kdy tam jako pojedem. A to vyšlo úplně skvěle a jinak jsme tam jako byli s rodinkama, jeli jsme tam na výlety různý a tak. Takže napůl dovolená, napůl práce, myslím si, že je naprosto ideální jako kombinace. Že jsme si odpočinuli od rodinek na rodiny a jeli se projet, takže bylo úplně super. Jako. Protože my jsme se předtím tady bavili o lyžování a říkali jsme, že nás vlastně už nebaví lyžovat těch 8-12 hodin jako denně, že naopak je to lepší si zalyžovat 2x, 3x si to sjet a pak se trochu napojit v tom baru a odpoledne si to třeba jednou sjet a že to je daleko příjemnější, než jako trávit někde dovolenou tím, že se někde upracuješ k smrti, nebo nevím, ujezdíš k smrti, jsem chtěl Uližuješ se k smrti, no. Hele, já jsem lyžoval od malá, děkuju za to svým rodičům jako strašně moc, že jako mě tahali na sjezdovky, já nevím, už ve 3 letech nebo v kolika. A myslím si, že jsem se naučil docela jako obstojně lyžovat. Pak to vystřídal snowboard, protože to bylo víc cool, rozumíš? Jasný. Ale... Čekaj. No, ale pak jsem se vrátil zase zpátky k lyžím, protože jsme třeba s kámošema jezdili na skikrosový závody nebo něco takovýhle a skákali jsme ve snouparcích a tohle. A poslední dobou mě to ale vlastně vůbec nechybí, protože mám rád teplo. Fakt? Já bych jel zase na to. Já bych jel, Já na to myslím jako i v létě, jako. Já si říkám, kurva, tyvo, já teď bych si jel zaližovat. My jsme se bavili o Itálii. No. Když je v Itálii, prostě na sluníčku, ty si tam sedneš a jsi v triku vlastně. No, no. Skvělý. Jo, to mě jako fakt baví. No, protože v Itálii, když tam jedeš prostě, já nevím, třeba jako v březnu, že ono třeba v druhý půlce března, tak dole kvetou kytky a nahoře lyžuje, že? Nejlepší. Sice úplně. Je na hovno teda, když potom se vracíš dolů z toho kopce odpoledne pozdě, že to už je prostě úplně sračka. No, že? Je to břečka, boula, všechno. Ale v tom už nejezdíš. Ale to, jako, když jsi chytrý, tak si jdeš dolů lanovkou, no, víš co? Jo, jako, hele, mě baví na tom ta itoška. Jo, nebaví mě, když je někde -10, prostě to prostě svým způsobem utrpení, jsi zavřený v přeskáčích, jako nejde ti ani krev do prstů, pak je zima na prsty, všechno. Nevím, nebaví mě to, ale
Ale pak jsem chtěl taky říct, že jsem byl na kurzu vlastně freeridu a to bylo třeba úplně skvělý. Jo, to jsem se zase jakoby našel trochu v tom, co mě vlastně na těch lyžích fakt bavilo. A to je to, jak jsi zmiňoval, ještě než jsme začali natáčet, že si měl, že někdo zavolal na poslední chvíli. Jo, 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 přesně tak. Jo. A jeli jsme prostě někam, myslím, že do Rakouska, tam byli prostě guidi, který tě vedli na ty svahy, čekli lavinový nebezpečí, všechno to bylo jakoby zajištěný, měl si airbagový baťoch, který samozřejmě jako tě nezachrání nikdy a vždycky může něco někde spadnout, ale prostě jsi měl takovou jako jistotu, že si tam můžeš jako projet, no. A jaký to bylo? Jako, užíval jsi to, jako, i když umíš třeba, já nevím, obstojně ležovat, užíval jsi to? Stačilo ti to, ten tvůj, jako, nevím, ta dovednost na to? Hele, já jsem v tom jezdil i předtím právě, jako v Prašanu, ale tím stylem, že jsme tam klidně jako mohli umřít bez problému, protože jsme zdrhli rodičům, prostě vyšlápli jsme si tamhle někde kopec a jako dva idioti jsme to sjížděli, což bych dneska jako vůbec neudělal, protože se to strašně bojím. A užíval jsem si to maximálně, protože jsem si myslel, nebo jako měl jsem ten pocit toho bezpečí, jako no, že prostě jsou tam nějaký lidi, že mám prostě lavinový vyhledávač, že mám ABS baťoch a že mě když tak jako vykopou třeba. Jako, no. A měli jsme napůl blbý počasí, což jako věřím, že kdybychom celý týden měli krásně, tak to bude úplně nejlepší týden a dám za to všechny svý prachy a pojedu tam hned prostě znova. Takže jako někdy si prostě jel po takový krustě, která se propadla do toho Prašanu a v tom se jako jezdil fakt blbě. Jako. Ale bylo to boží. Jako. Naprosto doporučuji všem, kteří by chtěli zkusit jako Prašan, tak aby jeli takhle s nějakým guidem, který jim řekne, kudy mají jet, kde to nemůže spadnout. No, relativně nemůže spadnout. A bylo to boží, no. Já jsem se právě s kamarádem kdysi díval na to, jako kolik by vycházel nějaký heliskink ještě předtím, než se kelner odhelikopteroval. Odhlásil. Tak ve finále pak z toho vypadlo, že to Rakousko je vlastně nejdostupnější. Protože jako spousta lidí jezdí na Aljašku, já jsem koukal na jeden časopis, kde ukazovali třeba, že krásný heliskink je na Islandu, tam někde úplně na východě mám pocit. A že tam normálně přistaneš, oni tě tam vysadí, ty si sjedeš a sjedeš až k moři. To je na tom to nejvtipnější. To je na tom ledovce. Ty, to bych hrozně chtěl jako zažít, ale pak jako když si zjistíš, jako tak uděláš takovou tu cost-benefit analýzu, tak zjistíš, že to Rakousko je vlastně úplně perfektní na to. Ale kámoši, pak právě pár jich bylo, že letěli, nevím, na heliskiing do Švédska a říkali jakoby 80 litrů za týden. Plus ale to, že on tě tam jakoby veme nějak jako jednou nebo něco, takže pak si připlácí za ten benzín ty helikoptéry a nakonec jsi tam za 130 a já jsem říkal, tak to je úplně jako mimo. Jo, to je prostě strašný. Ale když z toho vynecháš tu helikoptéru, tak se to dá jako užít za dobrý peníze. No ale počkej, to si tam jako musí pak vyšlápnout, ne? Nebo z části aspoň. Ten heli? Ne, když jdeš prostě třeba, nevím, do Rakouska nebo někam. My jsme byli skutru, ve středisku, který prostě si tam přijel lanovkou. Jo. No, jenom si sjel po vrstevnici. Mm-hmm. Jo, možná si si trošku jako zapíchal někde, ale všechno jako vrstevnice, takže v pohodě. Jako takhle, já jsem to poprvé zkoušel, když mi bylo 17. Já jsem byl na střední v Americe, když v tom věku. A já jsem si zaplatil na začátku sezóny parmici na celý rok a pronajal jsem si lyže na celý, jako na celou sezónu. A jezdil, protože jsme tam měli kousíček, jo, takže jsem tam jezdil prostě několikrát do týdne. A tam byl přesně rezort, kde se jako nemusel bát ty laviny, že to nebylo tak jako velký, aby se ty kopce, aby něco mohlo spadnout. A zároveň tam byly prostě nevím, třeba 4 sjezdovky na tom kopci a plus řekněme 2-3 takové virtuální sjezdovky, buď mezi stromama, nebo na takové louce, kde prostě to šlo jako v Prašanu. A tyhle, to byla špička. Tyhle. Tam jako, sice by si člověk jako řekl, že na jednom relativně malém rezortu vlastně celou zimu lyžovat furt, tak že ti to nebude bavit. Ale tyjo, tam přesně byli, jsme udělali skokánky, všechno. A to hrozná prdel. A jako vlastně ve finále mě to hrozně bavilo. Je naprosto nejlepší, když ta lanovka vede jenom na kopec. A tam není žádná sjezdovka. Jeď si, kudy chceš. To je prostě nádhera, co v Krkonoších prostě není reálný naprosto. Jako. Tak tam je hodně stromů. No. Tady to bylo tak, že samozřejmě stromy byly, ale pak tam byly trasy mezi stromama, které jako v celku jsme jako našli super trasy ve finále, ale to je jako, museli jsme si to projet sami a hlavně některé ty místa byly dost debilní. Já si třeba pamatuju, že jsem se tam strašně vyflákal, když jsem jel lesem vlastně, A ty stromy byly jako dál od sebe, prostě třeba pár metrů, nebylo to prostě jako nějaký divoký, měl jsem tam dost místa,
ale jak jsem to neznal, tak jsem najednou přijel a říkám, tam je pěkná boule, z toho skočím, jako jo, v tom uprostřed lesa, že jo, skočím na, přes tu bouli a přijedu na tu bouli a teď skočím dolů a teď vidím pod sebou těch 5 metrů díru a zjistím, že to vlastně je skála, jako jo, rovná. Hmm. A teď přistanu vlastně na ledový rovný ploše z 5 metrů, jako měl jsem celé štěstí, že jsem si nic nezlomil, jo. Všichni to samozřejmě objeli, říkali, co ten debil tady dělá, že jo. Jsme taky takhle s kámošem jsme jako jezdili různě nějaké freeridky, jak jsme byli s rodinama někde. No a najednou jako jedu a ten kámoš tam stojí, stoj. Tak jsem zabrzdil, že tam byla jenom skála dolů, ale jako nesmysl prostě, jako třeba 50 metrů. Tam to prostě končilo úplně celý ten svah. Jako. A my idioti, že jo, já jsem se pak držel stromu. Vůbec jsem si říkal, co když ten sníh se jakoby utrhne a se mnou jakoby sjede prostě, a to nebyl žádný kopec, jako to nebylo nic hroznýho, bylo to prostě skoro rovný. Ale to jsou přesně ty momenty, kdy si říkám, že jsem jako fakt tohle neměl dělat, jako, že jsem měl radši s nějakým guidem jako si někde projet a bylo by to bezpečnější. No. A tak to možná, jako, že se vracím k tomu autu, to je možná podobný, ne? Já prostě, když mi bylo, nevím, 10-15, jezdili jsme na lyžích, tak jsem byl úplně jako kamikaze. Šusem dolů, kamikaze, jo, prostě buď budu nejrychlejší, nebo chcípnu, jako. No, jasně, no. A teď už bych se, teď jako když jezdím, tak jezdím hodně opatrně. A počkej, jak se to změní, až budeš mít dítě, ty vado. To podle mě tě úplně jako změní ten mindset, ne? Ha, tady tu otázku jsem dostával. Jo. Nic se ve mně nezlomilo. Ne. Ne. Já jsem nad tím přemýšlel, když jsme se bavili ještě před nějakým začátkem. Protože se jako nemáš zabít, když máš to dítě. No. Ne. Ne, já jsem nad tím přemýšlel, teď jsem nad tím nikdy přemýšlel. Že jako třeba teďko jsem jel na Šumavu a jel jsem jako, pospíchal jsem, něco jsem tam potřeboval. A měl jsem tam být nějaký čas, a prostě byly kolony a tak jsem říkal, tak prostě pojedu rychle. A mě sere, když mě prostě jedeš prostě v levém pruhu, někdo ti, jako jedeš třeba i rychleji, než máš, a prostě někdo ti tam na poslední chvíli vyjede a jede 120, jo. Prostě za to bych střílel. Prostě mě nedá přednost. A já už potom mě už to pak sralo, prostě doma jsem dal na férovku levý blinker a jel jsem prostě 100 km do Plzně, nebo kolik to je levým blinkem zapnutým, že mě to prostě sere, že lidi ti vůbec nedávají přednost. A teď jsem říkal, ty vole, myslíš, že budu takhle jako jezdit, až se malej narodí? To já nechám na tobě, ale... No ne, jako já jsem si usoudil pro sebe, že asi jako pomoc jako jinak, jako ne, protože jako mi přijde, že jezdíme bezpečně. Tak hlavně jako... takhle kámoš si říkali, tak asi jako přestáváš jezdit na motorce, viď, už se jako bojíš a tak, a říkám, ne, nevím, jako mě to... Já si myslím, že jako už jsem v takovém věku, už jako delší dobu jsem v takovém věku, že dělám věci tak, abych se u nich nezabil. Jako. A jestli mám dítě nebo ne, v tom jako nehraje roli. Prostě, že myslím si, že umím jako už třeba v nejlepším skončit třeba. To jsem jako asi dřív jako neuměl. Stejně tak, jako se na lyžích říkalo poslední jízda. Říkal, no vůbec, neříkej poslední. Nikdy ne, poslední. Prostě. Jo? A třeba i ten konec, jako už jsem, že jsem si jako celý den užil, tak už nepotřebuji to nějak jako hrotit. A já nevím, no, já si myslím, že to asi záleží pak i na nějaký inteligenci člověka, jako jak se k tomu životu celému jako staví a prostě umřít nechci, tak nedělám věci, které bych, což jako, to je takový blbý, jako, no ne, ale jak rychle po dálnici. A to není rychle, já nemyslím, no jako právě, rychle, že bych tam měl 250, ale no jako... ale je to bezpečný furt, ne? No jede, tak dálnice jsou určený k tomu, abyste měl rychle. To je právě ono. Je to takový blbý, ale jestli jedeš 150, máš dvě ruce na volantu, opravdu čekuješ všechno, co se kolem tebe děje, je to jako víc nebezpečný, než když jedeš 130 a hraješ si s mobilem? No jasně, že jo. Ty vole. A jako bez prdele předjíždíš občas nějaký lidi a vidíš, co tam oni v těch autech dělají, ty vole. Jako to je právě o to, jak se těm věcem jako stavíš celkově. No. Nejvíc nebezpeční jsou lidi, kteří přesně jedou, a to zažívám, já teď furt jezdím, jako, já to, sorry, říkám to tady po 50. za sebou, jezdím furt teďko na Šumavu, jo, Šumava je nová DMT, podle komentářů, ale jezdím často na Šumavu, takže často prostě vyjedu tady z Prahy na tu Plzeňskou a jedu prostě tu hoďku po té dálnici. A mně přijde, že ty lidi jsou úplně vymaštěný, většina z nich, protože prostě jedou v levém pruhu, dobře, jedou 120 nebo něco, jedou prostě tak, jak asi mají, ale potom chtějí předjet nutně někoho, kdo je před nima, jede trošku pomalej a udělají to, že jakoby dají blinker, začínají výjíždět a pak se podívají do zpětného zrcátka a nenou se rychle vrátí zpátky. A říkám, kurva, to vás neučili, vole, v autoškole, nebo jak se to jmenuje, že máte se nejdřív podívat, jako máte nejdřív dát přednost, máte nejdřív vyhodnotit situaci, než jako dáte blinker a začnete tam najíždět bez toho, abyste se vůbec podívali. To jsou sebevrazy, jako jo.
Sebevrach není ten, kdo je tam 140, 150 prostě v levém pruhu, úplně v pohodě. Ale a ještě jako v moderním autě, který není to samý, jako jasně, no. 130 bylo na dálnici, ty vole, když tam jezdili trabanti, kurva, ty vole lidi, jako to není to samý auto, jako dneska, když tam jedeš prostě v moderním autě, že? A to jsou nejnebezpečnější lidi na silnici, podle mého názoru. A člověče, teď jsem, jak jsem jel do toho Rakouska, tak jsem jel vlastně přes Německo skoro celou cestu a pak chvíle po Rakousku a takový ty předsudky toho, že my jako Češi neumíme jezdit prostě v pravém. Ty vole, oni tam mají 4-5 pruhů. Kámo, v těch pravých nikdo nebyl. Nebyl tam nikdo. Já jsem je normálně podjížděl a byl jsem naštvaný. Já jsem si říkal, tam nebyl ani kamion. Jo, u nás jsou aspoň ty kamiony, ty vole, jo, kvůli kterým ty je chceš jako furt předjíždět a být v levém. Od kamionu je ten pravý pruh jako rozsekaný, tak já prostě budu jezdit v levém. Ty vole, tam byly 4 pruhy. A všichni jeli, když už, tak v těch třech a v tom čtvrtém nebyl nikdo. A to je to samý v Čechách. No, no právě, že jako víš, lidi říkají, Češi neumějí jezdit jako prostě v pravém, ale to neumějí na celém světě. Prostě ale já nevím, co to já je. Já nevím, mě přijde to Německo, že se nějak do prdele. Nevím, kdo za to může. Ale já, teď jako jezdíme samozřejmě na Plzeň a jezdíme nahoru jako na Teplice. A tam to jsou samozřejmě trasy, kde jezdí nejvíc Němců, že jo. A čím blíž se blížíš Plzni nebo Teplicin, tak tam nebo Ústí jakoby, tak tam je jako víc německých aut. A mně přijde, že ty Němci jezdí jako úplně dementi, ty vole, v poslední době. No jezděj. A já právě nechápu, proč mě vždycky přišlo, že oni umí jezdit. Jako. No. A není to tím, jako, že oni jsou v zahraničí, tak budou jezdit jako dement, protože když je Čech v zahraničí, tak jezdí jako dement? Nevím, člověče, myslím si, že ne. Myslím si, že ne, ale myslím si, že se možná víc bojí v Německu, nebo tak aspoň jsem si to myslel dřív, že se víc bojí zajet do toho levýho pruhu, ty, třeba ty pomalejší auta, a protože prostě ví, že tam občas projede do levýho, protože do toho rychlýho, protože si třeba fakt jako věří tomu, že občas tam prostě projede nějaký Maserati nebo něco jako rychlýho a to nebude mít jako úplně slitování. Ale, a tak mi to jako vždycky přišlo a teďko poslední dobu mi fakt přijde, že jako vždycky jsem si říkal, že nejhorší řidiči na planetě jsou Poláci, což je teda jako furt myslím, to je, pravda, to je pravda. A učka. To jsou normálně vymaštěný kokoti, jako sorry, jako pokud jste z Polska. Ale jako většina, co potká člověk na dálnici, to jsou fakt úplně dementi. A teď mi poslední dobou přijde, že ty Němci ty jako hodně klesly, jo. Hele, s Danem Přibáněm, který že jo, procestoval celý svět v autě, tak jsem se schválně mu dal otázku, kdo jsou nejlepší a nejhorší řidiči na světě. Jo. A jaký jsme my řidiči? Yeah. A on říkal, Poláci, úplný hovada, který prostě dva proudy, udělají si z nich 4. Není vůbec žádný problém. A to dělá přesně i v Čechách, že jo? No. Máš dva proudy a on tě potřebuje předjet, tak zajede do toho úplně jako mezi krajnicí, nebo tím. To se ti stalo, jo? To se mi stalo. Fakt. Jel mé kamion, jel nějaký člověk, který, já jsem, jako, který ho předjížděl, pomalu předjížděl, jel prostě 120 nebo něco, nějaký důchodce nebo já nevím. A já jsem stál za ním a za mnou byl Polák, který se na mě celou dobu lepil, ne? A teď on prostě, já nevím, jestli se nasral nebo něco a zajel a prostě ho obil i ten kamion po tom pruhu, který jako, víš co, pro sanitky, nebo ani ne sanitky, že jo? Teď tím necháváš, odstavný, jako. No prostě odstavný pruh, že jo? Ale asi kvůli tomu, že druhý světový vál se dostává takový a čouda, že teď neznaj hranic, vole. Teď už si řekli, vezmem si to zpátky, vole, na něčem. No, no on právě říkal, že ty Poláci si dělají úplně co chtějí na té silnici a Němčouři zase, že jsou jako hrozně striktní, že přesně dodržujou všechno. A my jsme něco mezi těma Polákama a Němčourama, že se jako snažíme být jako Němci, ale jezdíme jako Poláci, což vlastně nefunguje. Jako. Jako no. To ano. Mně to přišlo docela dobrý. Já nevím, jestli jako zvládáme levej, pravý pruh, ale mám pocit, že Češi moc neumí ten zip, tyjo. No tak to vůbec. To ne, no, ty vole. Minule mě někdo fakoval ty vole z auta, protože jsme byli dvě kolony auta, byl tam zip a on nutně potřeboval být přede mnou. Jo, samozřejmě potom, co jsme dojeli to zúžení, přejeli to zúžení, tak jsem ho asi tak během půl nanosekundy předjel, jako jo. Ale nutně v tu chvíli potřeboval být přede mnou a ještě mě tam fakoval jako z okýnka, jakože, co jsem si to dovolil, že jsem jako chtěl jít před něj se dostat do toho do zipu. Jako. Ale asi byl taky vsteklej jako ty. Já jsem nebyl, já normálně na silnici se snažím nebyt jako vsteklej už, jo. Já teda jako úplně nejvíc seru z toho, jak lidi nechápou záchranářskou uličku. Jo. A třeba před Černákem, když jedete prostě jako ven z Prahy, nebo i vlastně do Prahy, tam je dálnice, nebo on je to ještě okruh, že jo, nebo magistrál, nebo co to je. Tam jsou dva pruhy, ale vešly by se tam 4.
Takže jako tam to furt stojí, tak já vědu, abych měl prostě přesně, jak mám takhle mobil, prostě to takhle jedu, nejedu v tom pruhu, ale prostě jedu, že mám pruh prostě mezi kolama. Nikdo jiný tak prostě nejede. Ani ty přede mnou, ani ty za mnou. Říkám si, proč to jako nikdo nedodržuje, jako když je tam tolik místa, tam není nic, jako že by si jel třeba kolama po tom pruhu, což dělá tady ty věci, tak je to asi sere, tak tam nepojedu. Jo. A teď nedávno jsem tam zase byl, dělám jako jediný tu záchranářskou uličku, protože já to schválně dělám, protože mi to přijde legrační jako pozorovat, kdo se ke mně chytí, nikdo. A najednou sanitka, že jo? A teď vidíš, jak všichni ty vole prostě se rozjíždějí do stran tohle, projede sanitka a oni se vrátí do toho pruhu. Ty vole, tak kurva, ale do prdele, jako, tak už tam zůstanou, ne, ty vole. Ne, protože on se vždycky někdo ukáže, že vyjede z toho pruhu a jede za tou sanitkou. No a tam nikdo třeba takovej nebyl. Ne. A já si říkám, tak bude větší nehoda, pojede další sanitka, pojedou hasiči, pojedou další. Ne, oni se znova vrátí do toho pruhu. Já nevím naprosto proč, jako teď jsme měli X6, myslím, to byla X6 v M-ku, ta uměla dělat záchranářskou uličku sama. Hezky. Bylo úplně super. Dal si adaptivní tempomat. Jo, to má, no. Přiblížil se sám. Vytvářím záchranářskou uličku. Já byl teda velmi posranej, že veme svodidla zrcátkem, protože jela fakt hodně doleva. Ale asi to neudělá. Jako. Ten nový systém to má ale fakt dobrý. Jako. Ten, co byl předtím, tak ti vlastně vibroval volant, když si najel na čáru. Že? Ten ti hlídal jakoby čáry, což je super, to vibrování volantu, když jedeš na úzkých silnicích, serpentínách, prostě někde na horách a nevíš, nebo prostě úzká silnice a nevíš, kde je krajnice, nebo nemáš to třeba tak vychytaný, tak ti zavibruje volant, tak víš, že se máš vrátit zpátky. Ten nový systém u Bavoráku je skvělý v tom, že ti jakoby vrací i volant, jakoby, že to můžeš nastavit, že může, jako ti vrací volant zpátky do silnice. Oni ti to trochu jako vrátí. No. No oni jsou, jako tady ty systémy vlastně používají dva, že jo, jeden se jmenuje, myslím, LKAS. A je to často jako kolonkou pruhů, kolonkou ikonou jako pruhů, anebo volantu. A ten volant tě vlastně drží ve prostředku pruhu. A je to super příjemný, jo, jede to, tohle, my jsme měli třeba půjčený nějaký Audiny, a měli tu ikonku volantu a já jsem v tom videu řekl, že je to prostě naprosto nejlepší systém, který tě skvěle udrží v tom pruhu, řídí sám a je to dobrý. Yep. A někdo mi napsal do komentáře, děláš si prdel, já měl teďka novou Audinu a to vůbec nefungovalo, to byl takový TikTok prostě, jako že tě házel ze strany na stranu. No a pak jsme měli GTčko e-trona a ten měl přesně tady ten systém s těma pruhama a bylo to hrozný. Jenom si trošku jako jel do strany, tak on tě hodil doprava a pak doleva a úplně tam lítal jak blázen. Takže jsou vlastně ty systémy dva, že jo? A teďka, když si za ní připlatíš, daj ten lepší a ten už opravdu jako, už to vypadá jako autonomní řízení. Myslíš jako u těch trošku. Audin? No i u Bavoráku, u Merglu, vlastně, už i jako všechny automobilky to dělají. Jo? Tenkrát jsme měli Konu od Hyundai a ta to měla taky. Já jsem na to skoro nemusel šáhnout. Jako. Byla to ta elektrická. Tam vždycky naloží víc, že jo. Ale já jsem byl vlastně z Olomouce, všichni mi usli v autě, já jsem občas se takhle jako dotknul volantu a jel jsem celou dobu. Bylo mi jedno, kolik jedu, takže jsem měl prostě 120 a to bylo elektro, tak jsem to nesměl vybít. A prostě jsem fakt, jako jsem, to zní blbě, ale nevěnoval řízení. To dělalo fakt všechno za mě. Potom přijde, já jsem poslouchal Petra Máru nějaký video, kde, nebo já nevím, že jsme se o tom bavili dokonce. Já nevím, teď jako bych nekecal, ale právě říkal, že potom už jako se hodně, jako myšlenku myslím, že jako se hodně věnuješ tomu systému, jestli to dělá správně, než aby se věnoval tomu řízení. Jo, jo. Nebo víc tomu, než... Říkal o Tesla, ne? Myslím. Myslím, že jo. No. Já myslím, že to byl Radek, ty. Jo, možná jo, já už nevím. A to je jedno, ale tady v tom, jak si přepínáš na tom volantu, si přepínáš vlastně pruhy nebo volant... A tak jako mně to přijde jako hodně decentní, že to nejako, no, určitě ti to nedělá tohleto, jo, že bys jezdil ze strany na stranu, ale jako je pravda, že když je nějaký zúžení, což třeba na té plzeňské teďko docela jsou, tak v momentě, kdy nedáš blinker a on neví, že budeš jakoby zatáčet a je tam zúžení a jsou tam ty žlutý čáry. To musíš okamžitě vypnout. On si to nechytá. No. Takže on najednou tě drží v pruhu a teď jako ty jakoby točíš volant, že jedeš doprava třeba, do toho zúžení a teď on ti trhne volantem doleva. Ale můžeš to přetlačit. To není jako můžeš to přetlačit. Musíš držet volant u toho. No. Ale je to nepříjemné. Musíš držet volant. Je to jakoby nepříjemný. Je to nepříjemný. Ale to se mi takhle nestalo u Eniaku. No, když tam byl ten žlutý pruh, tak se to chytal úplně v klidu.
Škodovka, ty vole. Ty to vymysleli. Ale to ne, má fakt, být, to jako má být to klika, protože jak je zúžení na dálnici, tak já okamžitě tady ten systém vypínám. A jinak ho jako umím využít. Jak kdy, prostě podle nálady. Když jsem v pohodě, baví mě to řízení, tak to nezapínám. A když prostě vím, že už máme 5 hodin po natáčení ježdění v autě, tak to klidně zapnu. No, a chci jakoby vlastně od toho pomoct. Já to vůbec nefakuju. Mně to přijde naprosto super, když to můžeš vypnout, když to můžeš zapnout. Jako. Mm-hmm. No. Já jsem zase takový, že když jedu, tak mě baví, když si na začátku podívám na ten Waze nebo na ten Google a ukáže mi to čas dojezdu, tak já říkám, já tam budu aspoň o minutu dřív, než mi ukázat Waze. Já prostě to dám, vole. To je moje soutěž. Já nekoukám na spotřebu nebo na takové věci, ale já koukám prostě na to, jestli tam dojedu aspoň o vteřinu dřív, než mi to ukazuje na začátku. A to je super častá věc. To jedem jako. Ale ještě tak poslouchám, kolik těch volantů ti prošlo rukama? Kolik jste tam otestovali, nebo ne otestovali, ale třeba měli možnost se projet a... No už to bylo docela hodně, no, ale nemám to spočítané. Nemáš. Já nemám teda spočítané ani naše díly. Tak je. A to ještě bych musel počítat i ty, co byly tenkrát na plejtváku. Jo, a fakt nevím. Jak často jako vydáváte? Snažíme se jednou týdně určitě. A proč jednou týdně? Prosím? Proč jednou týdně? No, nějaká pravidelnost, no. Jo. Ať tam jako je, protože se snažíme vždycky jako v pondělí vydat díl. Jo. A k tomu se snažíme občas, jako když to jde, tak vydávat 2 týdně. No. Nevím, jestli jste jako čekovali nějaký algoritmus jako YouTube, ale dobře platí v létě a dobře platí kolem Vánoc. Třeba. Kolem Vánoc je pravda, no. To nevím, jestli jsme si všimli. A po Vánocích to úplně jako padne, totálně prostě. Takže třeba se snažíme takhle jako kolem Vánoc vydávat 2 díly, v létě 2 díly, ale záleží to i na tom, jako, jak máme čas, kolik toho vlastně jako natočíme. Že jo? Takže... Ale a teď si řekl slovo platí, jaká je ekonomika toho pořadu vlastně? Protože my si jako třeba my nemáme žádný příjmy z toho u YouTube, jako, nebo možná máme, ale je to pro nás jako nic to neznamená. Nejsme na tom závislí. Nejsme na tom závislí a kdybychom to dělali ku YouTube, tak se rozhodně neuživíme. Ani kvůli Seznamu. Jak to funguje u vás? Je to vlastně právě složitý trošku, protože ten YouTube přesně jednou platí, jednou neplatí a tak dále. Takže se vůbec nemůžeš spolehnout na to, kolik ti pošle YouTube. Jo. Hlavně řeknu to, že jako u Kaškárou jeden z našich jako s Márou, co máme jako projekt, který tak nějak jako roste, ale furt do toho natáčíme videa pro firmy a snažíme se jako vydělávat i někde jako jinak. Ale co je důležitý, sehnat si prostě sponzory pro to video. No. Takže my tam teďka máme jako nějaký dlouhodobý spolupráce a díky těm vlastně už to je vlastně real-time job, real job, který ti vlastně jako vydělá nějaký peníze, no. Protože jako shlídnutí, jo, čím víc videí tam máš, to je taky super věc, jo. Ty třeba nevydáš video 14 dní, ale furt máš 600 tisíc shlídnutí měsíčně. Jo. Protože lidi prostě koukají na ty starý, jo, furt se to tam prostě recykluje a tak dále. Samozřejmě, když jim toho sázíš víc, tak se dostaneš jako dál a dejme tomu, jako, když máme 1 video týdně, tak jsme na 1 milion shlídnutí, když máme 2 videa týdně, tak jsme třeba na 1,5 milionu. A to už jako potom je nějaký rozdíl. Asi to tam exponenciálně nějak roste. Já do toho moc nevidím. Taky 1 milion týdně? Ne, měsíčně. No. Takže jako 1,5 milionu shlídnutí měsíčně si myslím, že už těch views by jako mohlo uživit třeba 2 lidi. Jo. Ale co to znamená zase? Co to znamená uživit? Jo, teď se tady bavíme X7, jo, AMG, studio, dítě, hypotéka. Jo, co to u koho znamená? Jo? Samozřejmě ve 20 letech pro mě znamenaly, jako, nevím, vydělat si 20 tisíc měsíčně docela dobrý peníze. Ty vole, já jsem byl šťastný, když jsem měl v 18, no, 20. Právě, no. A já jsem tenkrát dělal v baru a ptal jsem se takhle jako kámošů, kolik by si jako chtěli vydělat. A mě, no, tak jako až vyjdu ze školy, tak bych chtěl 8 pětek měsíčně. Že jo? A jsem si říkal, jsem si blázen prostě. Ty vole. A teďka jako vidíš, že s hypotékou a vším okolo, jako bys to fakt jako vlastně měl přinést jako jo, třeba měsíčně a nebo nějak jako se kolem toho motat. Takže YouTube money relativní, fakt jako těžký a sponsoring do toho. Protože ty jsi říkal, jako, že záleží na tom, jak nám jako YouTube za to platí. My se nevšímáme toho, kolik za to platí, ale vidíme jako
podle toho typu obsahu, který tam dáme, v kterou dobu. Teď typicky prostě jak jeli volby, tak všichni ty, já nevím, co dělali rozhovory a motali se kolem voleb, tak na tom vytočili úplně nesmyslný čísla. Ale zase pak to opadne a nemyslím si, že na tom nějak extra moc utrželi ve finále. Neutržili právě. To je takový, jak ten jako youtuber má káry a všechno. To má se spoluprací. Jako ono to, jako ten YouTube, to je druhá věc. Když seš gamer třeba, máš svého střihače a vydáváš každý den jedno video, který má prostě 100 000 hlídnutí každý den, tak seš ve vatě. To je super, no. To je jako, to je bomba. Ale já si nedokážu představit, že bychom každý den vydávali jako díl u Kaškáru, který je takhle natočený, prostě, na který Mára stráví strašně moc času ve střižně prostě. A to nejde. Jako. To musíš dělat prostě ten obsah, který je takový trošku jako jednodušší. No. Hlavně by tě to nebavilo vůbec. No asi, jako to ne. No. To ne, já jsem právě viděl, já dnesky jsme se o tom bavili. S Čeňkem Stýblem jsme se tady o tom bavili. Já jsem to říkal, že vlastně jsem viděl nějakého borce, který ten YouTube jako v podstatě jako úplně zbiznisoval a má asi 20 kanálů a točí přesně takový ty videa na YouTube jako top 10 nejstrašidelnějších míst na světě, jo? Nebo jo. Top 10, já nevím, něčeho, jo? Cokoliv si vymyslíš. Ale je to udělané čistě jenom prostě ze stokových záběrů, prostě z nějaký fotobanky nebo videobanky, nebo jak se to jmenuje. Takže oni prostě zaplatí za to video, já nevím, $20 jakoby v nákladech na ty přesně ty záběry těch kol, který jsou úplně jako hovnu, ale on prostě si koupí přesně ty hovno záběry kol, jako jo. A k tomu si zaplatí na Fiverru nějakýho borce, který má dobrý hlas, který mu za $20 přečte ten text, který on si připraví. Fiverr je skvělej třeba. No přesně, jako. Fiverr už není Fiverr, že jo, tam už většina věcí je za $20, ale přesně, si tam sežene někoho, s kým spolupracuje dlouhodobě, jo, nebo prostě někoho, kdo umí dobře anglicky a přečte prostě 5-minutový text. Jo. A ten text ve finále, teď minule jsem ho tam, nebo minule, už předtím jsem jako poslouchal, jak on vlastně, že si našel i někoho, kdo připravuje ten text, i ty videa, i ty titulky, všechno, že to prostě dělá všechno za něj. Že si najal na každou tu část prostě jednoho člověka, těm platí měsíčně a oni každý den vyprodukují video a teď má kanál 20, jo, a teď je to prostě strašný. Ale ukazuje tam potom ty výsledky vlastně z těch YouTube, z té monetizace a tím, že to nejsou kontroverzní videa, tak prostě, co to jsou, jeden kanál mu vydělá prostě 5-10 tisíc dolarů měsíčně, jo. To je, a máš 20, jo. To už potom, to je o něčem jiným, jo. Ale nevím, jestli by mě to úplně jako bavilo. Jako. A to je právě druhá věc, ta čeština, že jo? Já si myslím, že my jsme na takovém maximu, co dokážeme vlastně vyprodukovat na tom YouTube. Jo? Dejme tomu roku, se to prostě drží na stejném místě. Nevím, co bychom museli udělat, aby na nás vlastně koukalo víc lidí. Takže jako jak vydělat na YouTube, jediná věc, pojďme dávat třeba 3 videa týdně. Ale to je prostě unreal, ještě s tou sezónovostí, což je třeba věc, která se nám teďka blíží, přijde sníh, všechny hezký auta jsou v garáži a my teďka točíme jak blázni, aby jsme prostě měli jako co vydávat, takže v prosinci já tam budu na YouTube podle mě v tričku, jo, protože jako je to strašně těžký prostě přes zimu něco natočit. Jo, a v lednu jsme si řekli s Márou, že si třeba dáme nějakou dovču, jako prostě to nemá smysl. Nebo můžeš najít nějaký petrolhedy, co jezdí na Strahov, že jo, na připravním stěhu. A taky budeme dělat jako nějaký sněžný věci a SUVčka a nějaký bláto a tohle, jako jde to, ale je to prostě mnohem míň. Jo. Nebo nějaký Ferrari, který potřebuje dokázat, že umí jezdit i na sněhu. Zeptám se Scudery a to budou nadšený. Ještě jak poslouchám, vy jste začali nějak 3 roky zpátky, 4? 6. 6? Ty vole. Jaká byla první epizoda? První epizoda to, jak vznikla? Pardon. Ale fakt už to musíme přidělat na tu stěnu, na Ford, do toho někdo strká, ty vole. Já poprvý. První epizoda byla s Benem Kristovem na Strahově a jeho Jeepem. Teď ani nevím, co to bylo za Jeep. Vím, že ho měl v plynu. A prostě to byly jako... Taháš tam něco? Ne, to je na YouTube, ale. Jo, Ben ten tvrdý chleba má, ale tam jako před 4 lety, ale to proto, že my jsme vlastně ty bonusy začali dávat na YouTube trošku jako pozdějc. Jo, ale
Takže 6 let zpátky, první díl s Benem, se kterým jsem se potkal na očku a ptal jsem se ho, jestli by právě jako s náma natočil takovýhle jako pilot, a protože Ben je super cápek, a který je pro každou srandu, tak do toho šel. A pak myslím, tam byl Zdeněk Izer. A to bylo taky super. No. Pozor, počkej, ale vidím tady, že jsi tam měl Žížalu Dádu Patrasovou. To by se líbilo Vilémovi, který o tímto zdravím. Kámo, to bylo šílený. Já nevím, co k tomu mám říct. Prostě to... Já jsem čekal jako bizár trochu, ale tohle já ne... A to se ještě byla s Felixem, ne? Já tam byla podle mě hodně na práškách. Já nevím, to je... Jak s Bartošovou prostě jako dělat díl. Jako. Ty jsi dělal díl s Bartošovou? Ne, nedělal. Ty vole. Ale tak nějak mi to přišlo. Jako. Ne, fakt byla fakt jako hodně mimo, no. A bylo to srandovní. Ale jak to vznikalo, měli jste tak... Asi jo. Ale měli jste to jako nějak jako přichystaný, nebo jste přišli na místo a nevěděli jste, co budete dělat? Jak to myslíš? No jako, hele, my když jsme natáčeli první epizodu, jsme zjišťovali, jak fungují iPhony a jestli to dokážeme vůbec jako natočit nějak normálně. No, asi tak, no. Jako byly tam jako hrozný produkční problémy, takhle to řekl. Já jsem se dřív prostě, tady to je přesně ta éra plejtváku a očka, takže já jsem sehnal celebritu. Bylo mi úplně jedno, co má za auto. Prostě přijeďte, když tak mi to ještě jako napište, s čím jako přijedete. A já se vás vlastně budu ptát na váš profesní život, co děláte teďka a jaký máte vztah k autům. Takže jako, jestli tam přijel Citroën, Škodovka, nebo to, mně to vlastně bylo jako úplně jedno. Jo, proto to nebyl vlastně pořad o autech vůbec. Jo, bylo to, v čem tak asi jezdí Martin Dejdar. Jo? Jasně. Takže... To, že prostě přijela Žížala v C-čku, jsem si o něm nic nezjišťoval, nic, já jsem si zjišťoval všechno o Patrasový, na co se jí budu ptát a tak dále, jaký má vztah k autům, jestli měla bouračku, jestli dostala pokutu. A z tohohle pořadu vlastně potom vzniklo to, co je teďka, no. Což už je opravdu jako fakt to auto je stěžejní záležitost. Takže připravoval jsem se na hosta, ne na auto. A to, co přijde, to jsem nikdy jako nevěděl, to je extra. Ale povím ti díl, jo, tady z toho old schoolu. Hezucký, ne, nám přijel. Nějak jsme ho jako sehnali. Ty vole, já jsem se na něj strašně těšil, ne, prostě jako jak spoustu otázek jsem měl, prostě v mobilu jsem si asi 80 otázek. Já jsem je vyplejtval během 7 minut. Protože ten člověk mi na všechno odpověděl, možná jo. Ano. Ne. A ty vole, jsem vůbec nevěděl, na co už se dál mám ptát. A když ti dojde řeč jako moderátorovi tady toho jako talk show, tak to je to nejhorší, co se ti může stát. Jako no. No někdy si to musíš odpracovat. Bylo, ty vole, tam jsem si to hodně, tam jsem hrabal do posledních, jako v mozku, prostě poslední závity, kde bude nějaký dotaz. Já nevím, jestli jsme nějaký takový díl. Měli jsme Koháka, toho jsme nepustili ven a ani nepustíme, říkám to oficiálně. Fakt jo? Jo. Přišli jsme tam, já nevím, jestli byl svetovaný nebo ne, zrovna, ale prostě se tady sednul, přesně máš milion otázek prostě na Koháka, začneš to tady do něj sypat, zjistíš, že uběhlo 20 minut, že máš hotovo a že ti ten týpek nic neřekl. Akorát ve finále se Adam zeptal na včely, tak to mluvil asi 2 minuty v kuse. No. Na včely? No. On včelaří? Ne, já jsem s ním byl někde na Letný na kafi a on říkal jako, že nějak jsme se bavili o včelách, jako, že by si chtěli na střechu dát včelek, jsme se bavili asi. Ale nevím, jako prostě bavili jsme se prostě 20 minut o včelách prostě někde na ulici s kafem v ruce, jako jo. A pak tady z toho byly 2 minuty, jo. Nevím, jako bylo to zvláštní. Já jsem furt říkal, že bychom ten díl měli vydat, ale možná, že pak uděláme nějaké jako za 20 let jako broadcast, až tady budeme mít fousy až na zem, vole, otec fura, tak uděláme jako speciální edici nevydaných jako částí epizod, jo. Můžeme tam dát ty konspirační speciály, kdy jsme v sobě měli asi 8 flašek vína a to už nebylo publikovatelný. Jako. A vidíš, já jsem Koháka měl tenkrát taky. Já ho tady zrovna vidím. No. A byl dobrý, ale já jsem teda jako použil takový jako icebreaker, nebo že vím, že je Spartan totální, tak jsem od kámoše sehnal slavistický dres. A když zrovna Mára točil záběry, tak já říkám, můžeme natočit kufr nebo tak, tak jsem ho otevřel a strčil jsem mu slavistický dres do kufru.
A vlastně po nějakých jako 5 minutách toho rozhovoru říkám, a ukážeš mi kufr? A říkám, co tady máš? Ty vole. A on se vlastně jako tím docela dost otevřel a byla s ním řeč. No. Stejně jako tenkrát jako Leoš Mareš, když jsme ho měli s Trabantem, tak zjistil, když jsme se podívali do techničáku, tak taky byl takový jako trošku jako odměřený, ale v pohodě. Hmm. Ale podíval se do techničáku a zjistil, že ta jeho první O2 Arena, kterou kdy měl, tak byla ve stejný den, co byl vyrobený ten Trabant v techničáku. Hmm. Jo, počkej, jak? To jsou jiný roky. No, jiný rok, samozřejmě, jiný jo, ale stejný datum, jo, takhle, sorry. Okay. A on najednou z toho byl úplně v prdeli a začal, ty vole, chápeš to? Co to je za náhodu? Já mám koncert, svůj první O2 Arenu ve stejné době, co se tenhle Trabant vyrobil. A byla s ním strašná sranda a byl hrozně v pohodě. Hmm. A já jako naprosto respektuju tady ty totálně, já jim říkám Ačkový celebrity, že prostě jednou nemají náladu, no. Hmm. Protože jako po Suchánkovi i Zerovi a tak dále, chtějí všichni, aby byli vtipní a házeli fóry, no, ale oni třeba zrovna ten den jako nemají náladu, jako šlápli do hovna a dítě jim brečelo celý den, no, tak. Je dobrý, že na to máš takovouhle strategii, že jako vždycky jako musíš vymyslet něco, čím to když tak zlomíš. Hmm. My jako víceméně spolíháme tady na ten tekutej. A to je dobrý, jako. Jo, to je dobrý. Jo, vidíš, měli bychom poděkovat. Děkujem Domče z Pleneru, že nám poslali pár flašek vína. Hashtag spolupráce. Hashtag spolupráce. Hashtag spolupráce. No poslali nám víno, tak to poslali taková spolupráce víno. Nebyla. Ne, on je tady Vilem hrozně vychválil a pak tam jel někam na tu vinici tam něco si odpracovat, tak možná jsme dostali flašku od Vileme. Tak díky Vileme. Tak díky Vileme. Kam jsme se chtěli dostat? Jo, jak vám funguje teda ten přerod toho z těch Ačkových celebrit, když vidím, že jste tamhle měli Žížalu v Cčkovém Merglu na to, že děláte, já nevím, recenze v uvozovkách aut, protože to není. Sorry, ale prostě to je dobrá titulka. Že jo, veď, já jsem to chtěl teďka okomentovat, to jsem si tenkrát vymyslel a do 4 roky to je, co jsem se, jako po 4 letech si mě Matěj znova rozesmál. Prostě Žížela s Cčkovým Merglu je dobrá, jako, jsem narcis. Dobrý titulek. Takže, jak jsme se tam přerodili? No, jak se to jako povedlo, nebo bylo to v plánu? Povedlo se nebo to fakt komentářema, lidma, jako. Opravdu, co po nás vlastně chtěli v těch komentářích, protože jsem říkal, že to jako čtu, tak já se z toho tak nějak jako poučím třeba a vlastně jsme zjistili, že lidi na tom YouTube začali víc zajímat ty auta než ty celebrity, jo, protože jako na tom iDNESu si na nich vylili zlost, že jo, co to je za hrozný kretény vlastně a na YouTube to tak jako nebylo, oni je vlastně tam cenili, ale že vole, přemýšlím, co jsem chtěl říct, ale to se mi stává taky často a to vděčíme tomu, no, za tomu pití zase jako zpátky. No ne, jako já bych ty celebrity bral, mně se hrozně líbilo jako ten koncept, že si s nima povídám a tak dále, ale časem nás začaly fakt jako i nás jako zajímat víc ty auta, lidi zajímali auta a ne každá Žížala má prostě jako AMGčko nebo M-ko nebo nějaký jako super auto, jo. Tak proto jsme začali brát i lidi vlastně, jak říkáme, jako z ulice, který mají super vztah k tomu autu. Prostě má Mitsubishi Lancer Evo, který si prostě staví 10 let, dává do toho všechny peníze a s tím člověkem se tak skvěle povídá. Hmm. Jo, většinou teda, že ti řekne celý ten příběh a celý je to tak vlastně jako o tom autě zajímavý, jak ho stavěl a tak dále. Jo. Takže mezi tím tam chceme brát i lidi, jako, který jsou celebrity, ty Ačkový, s nějakýma autama, ale ne každý právě má to M-ko, no. Třeba. A kvůli čemu, jako, že ti to furt dá ty čísla? Já si myslím, že by to lidi za stolik nebavilo, jako, no. Že už se u Kaškáru dostalo spíš jako do toho petrolheadství, než do té talk show. Že dřív jsem lidi zval do u Kaškáru tím, že jsem jim napsal, je to taková talk show, kde je ještě jako auto. Mm. Ale teď už je to jako fakt auto. Mm. A celý to probíhá o autech, takže teď řeknu třeba Alex Král, fotbalista, že jo, Slavie, teďka Rusko, repre, má Lambo. To je naprosto skvělá kombinace pro ten náš pořad. Jo. To je prostě bomba. Ale tohle nemůžeš dávat 2x týdně. No tak to je jasný. No. Ty lidi jakoby nejsou. Jakoby v jeden okamžik jsem jako těch videí viděl samozřejmě hodně, zrovna si myslím, že to byla taková doba, kdy už jste tam třeba takovýhle Lamba a ty jako taky ty zajímavější auta měli. A to samozřejmě jako baví i z toho důvodu, že prostě to nevidíš. Jo, že tě třeba jako zajímá, jak takový auto jezdí, jak vypadá, víš co, jak prostě co se stane, když otevřeš kufr a takovýhle. Jo.
Hmm. Jako nemyslím si, že to je, není něco, co si najdeš, jako nemůžeš najít nějaký fotky nebo videa na internetu, recenze a podobně. A prostě tě zajímá, hele, ty tady nějaký prostě, já nevím, fotbalista nebo to je jedno asi kdo. A přijede a teď jako ti začne k tomu autu něco říkat. To mi přijde jako právě super jako koncept jako v tomhle. Hmm. Ale chápu, že Žížela ti toho asi o tom autě moc neřekne, že jo? Nebo právě jo? tady to bylo jako úplně super, no. Ne, ale jako pak zjistí, že spousta jako celebrit jezdí prostě ve Škodovce. Vlastně o krávkou jezdí. Vlastně. A to nemůžeš mít prostě vlastně jako každý týden. A pak jsou samozřejmě ty, který se nechtějí vytahovat tím autem. Hmm. A to já naprosto chápu, protože závis tohleto, takže... Je to něco, co řešíte hodně? Taky no. Jako jo, měli jsme to tenkrát na Playtváku hodně, protože teďka jsme od těch celebrit trošku upustili, tak to jsme řešili dost. A bylo tam spousta lidí, který já jsem chtěl hrozně moc jako vyspovídat a oni se prostě nechtěli vytahovat autem. Hmm. No. Což byla škoda, protože často to auto měli prostě rádi. A dali by k tomu něco, ale věděli, že v komentářích jako dostanu. Mě třeba, promiň, že mě často jako vždycky říkala manželka, proč jako nedávám víc na Instagram k sobě nějaký věci jako o autech, že mě to jako hrozně baví a mám i jako super auta, ale, nebo máme, ale že jako by mě právě vždycky přišlo jako, že taky jako blbý, víš. Že táta nám vždycky říkal, jako, že nejsme tak chudí, aby jsme museli dělat, že jsme bohatý. Jo, to znamená, jako, že jako nechceš se tím úplně jako vytahovat, protože prostě to dělají přesně takový ty lidi, kteří v fouzovkách na to nemají. Jako jo. Hmm. Ale to jsou přesně ty, kteří za první vydělaný peníze si jdou koupit prostě kabelku za 50. Jako jo. A mně to přišlo vždycky úplně jako dementní. No počkej, oni to většinou dělají tak, že vydělají 10 a pak si to jdou koupit za 50. No dobře, no. Ale mně to právě přišlo jako vždycky dementní. Říkám, ne, to je blbý. Jako to, jak jsem říkal, občas ten tam jako jen co dám, ale jako ne, že bych jako nikdy jsem tam... Vlastně jsem nikdy nikam nedával, co mám za auta nebo za věci, mi to prostě přijde úplně debilně. Jenže ono pak, když uděláš ten přístup toho Péti, jak tam dá toho Taycana a je úplně do toho nadšený a zažraný, tak je to vlastně hrozně sympatický. Jo, přesně, to je ten bod toho zvratu. Jako, jo. A to je i věc Leoš Mareš. Já jsem ho ukecával asi 2 roky, jako než tam byl. Já jsem chtěl vidět to Ferrari, jo. A on mi ho nechtěl ukázat, protože to je přesně jako tady to, o čem mluvíš. Jo? A pak měl toho Trabanta, říkám, tak jako s Trabantem dorazím. Sám zavolal, že já jsem tenkrát ale nakupoval v Tesku a najednou tady koukám, vole, Leoš Mareš, že jo, z kapsy. Ty krávo, co mám dělat? Jo? A to je ono, no, tak prostě chtěl udělat jako něco zajímavého a nechce se bavit o tom jako Ferrari. Ale na druhou stranu jsem to jako svým způsobem nechápal, protože Instagram byl plný Ferrari, jak Monika parkuje Ferrari, jak on jezdí ve Ferrari a nechce mi ho ukázat. Teď ho jako ukazoval všem? Tak vlastně v čem je ten problém? Ale naprosto chápu jako svobodnou vůli všech. Mně se právě hrozně líbí, že jste to jako obešli. Že jste si řekli, že když je to teda o tom autě, tak vlastně můžete jít nějakému importérovi nebo nějakému jaký značce, ať vám počíná třeba na víkend nějaký, buď klidně toho Enyaqa, že jo. A že ho teda jako otestujete, nebo ne, v uvozovkách otestujete, jenom vlastně řekněte, jak se vám v tom jezdil, jaký vám to přijde. To je docela dobrý jako obchvat. Jo, tak já právě chci, aby tam bylo vlastně všechno. Jo, aby my jsme s Márou strašně málo narcisové. A normálně se jako učíme být trošku jako narcisové, protože mi přijde, že je to na tom YouTube trošku potřeba. Že jako člověk, který třeba sleduje Ukaškáru, možná jako chce vidět nás, jo, a s tím jsme hrozně dlouhou dobu jako bojovali, že nás vlastně jako vidět nechtějí, že chtějí vidět jako celebrity a auta a tohleto. A teď se třeba i s těma novýma autama snažíme jako dělat nějaký videa, protože nás to jako baví. Ale furt máme v hlavách, jako, že tam vlastně jako někdo musí jako bejt. A při tom covidu jsme začali dělat ty recenze a zjistili jsme, že možná nemusí. Jako. I když první 3 díly třeba jako měli komentáře, jako chceme hosta, co to je, jako mě to nezajímá tohleto. Ale člověk, který jako je na něco zvyklý a něco se změní, tak je vždycky nasraný. A časem si zvykne a najednou se na hejt zapomene. No. To ono je to jakoby, ono se to říká, že to je u kapel, u těch jako největších jako umělců, protože ty jsou schopný třeba, já nevím, YouTube nebo takový ty mega kapely, že jsou schopný jako k těm základům a udělat to album úplně jinak, než ho udělali to předchozí. A většinou ty fanoušci ty nový alba nesnáší. Naprosto geniální příklad, cením. A vždycky jako se tam něco...
Coldplay, ty varo, Foo Fighters, prostě takovýhle ty kapely, ty udělají nějaký album, který seš úplně zažraný, Nirvana, ty vole, vzpomínáme na to od 90. ne? A teď oni pak udělají nějaký další album a si říkají, no to nebylo tak dobrý, no protože se ta kapela změnila, nějak se posunula, že jo? Jo. Neskoušeli jste vy třeba přejít do toho, že byste udělali, já nevím, třeba 10-minutový, 20-minutový rozhovor sami se sebou a povídali si o autech? Je nebo to, klidně i o něčem jiném. Ty, ne, je to přesně jako, jak říkáš, já chci dělat streamy. Prostě live na YouTube. Jo. Jako právě jsem to třeba viděl, jako že to dělají různý podcasty, vys jako i u kulatýho stolu a tak nějak mi to jako vnuklo takovou jako myšlenku, že bychom se jednou za týden třeba sešli s Márou, vzali si majky a prostě si povídali. A lidi, pište nám dotazy a my se s váma prostě budeme bavit. Protože já si myslím, hele, jakmile je nějaký díl, kde jsem já s Márou, tak jsme úplný blázni a natočíme prostě 3 hodiny materiálu, jo. A ten Mára se pak může doma posrat, aby to jako se stříhal do 12 minut, protože my si spolu jako dokážeme povídat strašně moc, jo. A já jsem říkal, vole, tak jim to pojď jako ukázat, tak pojď, zapneme si kamery a prostě budeme dělat takovýhle jako stream, protože jako on to pak nemusí stříhat, bude to live, a budeme mít něco takového. Takže jo, je to v plánu něco takového dělat. Jako. Ty se totiž bavil pořád o tom Leošovi Marešovi a mně přijde, že on to sice jako v jeden moment jako pochopil, že vlastně jako by rád pustil ty lidi k sobě, že jim teda ukáže, jak žije do jistý míry, ale pak vlastně ve finále to chce mít, já nevím, ve 2, ve 3 minutách to video, že to pořád chce zkracovat. A já si myslím, že ta cesta je přesně naopak, jakože prostě tam buď pouštíš všechno, anebo to děláš jako zbytečně, proto ty naše rozhovory mají prostě 3 hodiny, protože jsme schopní se bavit 3 hodiny v kuse. Nejsme vymletý dementi, že jo? Naprosto skvělá věc, že já jsem vlastně jako dělal na tom očku, že jo, jako já nevím, 5-6 let nebo kolik. Zkracování všeho. Zkracování, ale úplně všeho, prostě jako pořad, 1,5 minuty klidně, jako jo, 3 minuty, já tohle říkám, co se tam člověk dozví. Ne, lidi to přepnou prostě, tohleto, všechno musí být krátký, jo, na plejtváku, ten díl, jo, který má teďka 20 minut, tam musel mít, myslím, na začátku asi 3 minuty, 3 nebo 4 minuty, my jsme pak ukecali, aby to mělo 6 minut, že se člověk vlastně vůbec nic nedozví, jako, tak nám dovolil těch 6 minut a pak už jako nešli dál, prostě zkracování všeho, lidi nemají na nic čas prostě, jo, jasně, dáme jim 15 minut reklam, ale pak jim dáme jako 6-minutový pořad, to je bomba, jako jo, a kvůli tomu vlastně jako jedna z věcí, proč jsme vlastně šli na YouTube, aby jsme si mohli tu stopáž jako prodloužit, nakolik si myslíme, že je to zábavný, jo. To je samozřejmě potom taky věc toho střihu. Můžeš střihnout věc, která je po 3 minutách trapná a nikoho nebaví. A můžeš střihnout věc, která je po 10 minutách pořád dobrá. Jo, to neříkám, že jsou to jako naše díly. Jasně. Ale že ve střižně se děje takových věcí supravejch, který prostě dokážou udělat jako z hovna bič. Netflix. Pak... No, jasně, zrovna Netflix. Ale... Vojente pak třeba, my jsme se bavili, ty máš super tričko na sobě vo volbách, že? Ty tady máš pak jako kandidáty na cokoliv, který nejsou schopný, nebo který jsou schopní se vyjádřit v těch 3 minutách, ale pak by se posadil tady za mikrofon a 3 hodiny nejsou schopný mluvit a rozebrat ten jakoby detail té věci. No možná by kecali něco, ale by kecali, a nedávalo by to smysl. Ne, já teď, když teda už přeskočíme k těm volbám, já jsem tady měl taky napsaný, já jsem poslouchal teď někde na tom CNN Prima, nebo jak se to jmenuje, nějaký tu debatu nebo co. A tam přesně měli, já nevím, kolik 2 minuty tuším, nebo něco podobného, aby vždycky k něčemu řekli, pak to šlo na toho dalšího a ještě na něj svítili světlem, jakože mají 2 minuty a když prostě jim to uběhlo, tak na něj přestali svítit a tak. A to bylo úplně tragický, ty vole, jsi s ní se dozvěděl, že jo. Ale zase si u spousty těch lidí, kteří tam byli, si říkáš, ty vole, kdyby ten měl 3 hodiny, tak jako on by ti prvních 30 minut opakoval furt to ty svý naučený věci, co má, ty fráze, a pak prostě by... A pak by se rozkecal. A pak by se, no, ale buď by se rozkecal, anebo by prostě schořel jak papír, protože by neměl jakoby ve finále co říct, jo. Chápu některý lidi, kteří třeba fakt jako tím žijou, nebo který jako fakt jako za nima jako něco je, že jsou jako chytrý a jsou, jakoby mají to... jak to říct, jako že tomu fakt jako nevěří, ale že to prostě žijou. Jo, ale spousta lidí, podle mě, kteří tam jako kandidovali, tak byli
že to měl jako biznis, že ví, že prostě když se dostanou na nějaký ty procenta, tak dostanou nějaký příspěvky, což je mimochodem úplně skvělej, nechci říct scam, ale prostě jako hustle, jo, že prostě ti dojde, že jako z toho může být dobrý biznis, že došlo tam tomu jednomu podnikavýmu že prostě z toho může být biznis a tomu to prostě podle mě musí vynášet neskutečný peníze. Jo, že prostě ví, že... Dobře, on to vyhodí za billboardy teda. Ale no ne, jako vyhodí, ale víš co, to je zase, to je, tam jde o tu konverzi, že jo. Ono jako když nakoupíš billboardy za 30 jasný, míčů a pak jich dostaneš 170, já tak to... Já vždycky čumím, jak ho vidím všude. Jo, jako, jo, já tomu věřím, ale podle mě tam ta konverze je, jo. Hmm. Podle mě prostě on dá 30 milionů za billboardy a ve finále vyinkasuje 170, tak jo. Zaplatí, má to vymyšlený, zaplatí lidi, zaplatí prostě poradce v uvozovkách a tohle a nemá z toho nic, ale ty poradci mu to dají v keši, jo, nebo něco. Jako super, podle mě jako super biznis jsem nechtěl říct, ale jako je to debilní biznis, jako jo, protože ho všichni platíme, ale jako je to něco, co nevím, jako, ale když se vrátím zpátky k těm debatám, jo, tak prostě jako debata na 2 minuty, to je prostě... A to mi právě řekněte, jestli jste koukali na ty předvolební debaty, a co si o tom jako vlastně myslíte? Protože mně často přijde, že ta otázka, kterou dostali, nemá ano, ne. Hmm. Jo? To prostě jako většina otázek nemá ano, ne. A pokud má ano, ne, tak je to populismus. Jako, jo, to je úplně jednoduchý. A myslím, jako rozumíte v tomhle. A oni mají nějaký jako určitý čas, ale třeba jeden tam totálně zalže. A ten druhý jako na to nemůže reagovat. Mně to vlastně pak to přišlo celý úplně debilní, jo? Že prostě jako teďka budu normálně konkrétně jmenovat, prostě Andrej si tam jako vymyslel prostě spoustu věcí, pomluvil tam u toho prostě dvě další strany a oni na to vlastně nemohli reagovat, protože oni jim řekli, ne, vy už jste svůj čas měli, to prostě je debata úplně na hovno. Jo, já jako... Když si přečtu program všech těch stran, tak potom vím asi, jakoby, co zvolit a tady na to jsem se vlastně jako zmrskal bičem a u toho jsem na to jako koukal, protože to bylo vlastně úplně... Jako protože ona realita je tak trochu složitější, víš. My jsme dneska byli s Levinem na obědě a my jsme chodili na stejnou střední školu a měli jsme tam něco jako, já nevím, pár hodin ekonomie týdně, bylo to o ničem. A říkali jsme si tam, moc si vzpomněl na nějakou prostě, jmenuje se to Just in Time, jak prostě třeba velké fabriky nabírají jako zásoby do toho, aby mohli něco vyrábět. Typicky Škodovka. A on mi říká, protože to snižuje skladový zásoby, já jsem si vzpomněl na to, jak jsem to počítal na vejšce, říkám, no... Jo, ale taky zároveň ne, jo, záleží na to, jak to prostě použiješ. Máš několik modelů, který můžeš na něco použít a každý se hodí na něco jiného. Mně to přijde, že v těch volebních debatách je to vlastně stejně. Oni ti to položí jednoduchou otázku. Snižuje to skladové zásoby, ty můžeš říct ano nebo ne, ale za určitých případů, a teď to potřebuješ se trochu rozvětvit, abys dostal ten protože detail. Není ano, ne? No, ale oni jedou ano, ne, ano, ne, ano, ne, ty vole. A ten reportér vlastně chce slyšet ano, ne. No. Jenomže a ty nemůžeš říct jako to ano, protože ono to není zas tak jasný ano, ono to má nějaký jako k sobě věci, které musíš vysvětlit. A na to přesně nemáš těch jako tu minutu nebo něco, takže pak mi to vlastně to je model, nedá smysl. Jako. Podle mě jako model DVTV, že jo? To je prostě těch 20 otázek a já jako na ně nechci být hnusný, jo? Ale oni si myslí, že dělají nějakou žurnalistiku. Podle mě dělají úplný hovno. Jako. Oni nebo prostě vidíte DVTV? Ty vole, vůbec ne, jsem fakt to 5 let neviděl. Jako připravit si 20 otázek na někoho a jenom jako být na něj ostrej, to podle mě není jako žurnalistika. Jako oni si myslí, že tím něco dosáhnou, ty jediní čeho dosáhnou, že akorát lidi naserou a budou mít ty konverze, jakoby, budou mít ty zhlédnutí, což jako chápu, jako je to prostě číselný biznis, musí vydělávat, ale nevím, jako vždycky, když posloucháš ty debaty, tak ty politici často skloňujou takový to magický slovíčko, jako veřejná debata, jo? Nebo prostě pojďme se o tom bavit jako a ve finále se o tom baví 2 minuty, z toho minutu se ještě překřikujou. Jo? To není veřejná debata. Jako. Mě baví. Nikdy jsem neřekl, že nemůžu. Takový ty negace, který... A to je, ale já to naprosto jako chápu, že se nemůžou k některým věcem jako vyjádřit úplně jasně, protože to nejde se k tomu vyjádřit jasně. Jo? Třeba, dejme to, migrace. Jo. Vy jste pro migraci? A ty řekneš, ano. Počkej, právě, jako čeho, v jakém poměru, kdy, jak, co.
To nejde odpovědět takhle. Jako, Matěj jinak, spalovací motory. Ano. Ano. No, víš co? Co to znamená? To je přece úplně debilní, na to se nedá odpovědět takhle. To je obsáhlá prostě věc, o který se jako dělají strašní studie, prostě nevím všechno, třeba ta elektromobilita, jo, a má to nějaký svý pro a proti. Tak jak můžeš odpovědět, kurva, na tuhle otázku? To prostě nejde. Vy tady spolu jste pro elektromobilitu? Kolik máš času? No, jako, ty vole, to prostě nejde na to odpovědět. Já, jako. A to mě v tom strašně jako sralo. A tak to je jasná jako předvolební debata. Ne, prostě. Jako, já myslím, že jako podstatou toho všeho bylo, že mě prostě nepřišli skoro nikdo z těch lidí jako reálný. Víš, že oni měli na všechno, oni jako v podstatě ví, na co se jich budou ptát, že oni mají každý v programu těch 10 bodů nebo 10 témat v uvozovkách, každý na to má trochu jiný názor, na každý se schopný naučit 2-3 minuty nějakého souvislého povídání, prostě co řekneš, jo. Ale kdyby jsi tady toho, nevím, já nevím, Okamuru klidně jako posadil a 3 hodiny bys mu to rozebíral, tak jako buď je dost dobrý na to, aby jako byl schopný o tom mluvit jako 3 hodiny. To si myslím, že po té době, jako jak dlouho to dělá, tak asi on už zrovna jo. On zrovna si myslím, že jo. On zrovna jo. Ale myslím si, že spousta lidí na ty vole. Myslím, že spousta lidí by schořela fakt jako jak papír, ty vole. A nevím, jako nikdo z těch lidí prakticky mi tam nepřišel reálný. Jo, byly tam pár výjimek, ale nepřišli mi reální jako ve smyslu, víš, že se jich zeptáš a oni ti jako upřímně řeknou, co si myslí. Podle mě nikdo za tu debatu neřekl moc jako upřímně, co si myslí. A musí hodně přemýšlet, jak to říct, aby o tom druhý den nevzniknul nějaký titulek, aby náhodou se jako neprořekl v něco. A nebo naopak, aby vzniknul. A nebo no. A nebo. Jasně no. A takhle podle mě i důvod, proč ty, jako ty piráti o mrtvejch jenom dobře, jo, a nemáš do nich kopat do mrtvol, ale jako proč schořili, jo, protože prostě v jeden moment přestali být ty real v uvozovkách, ty, který byly jako děsně cool, jo, a začali být ty, který jsou takový stejně jako všichni ostatní, jo. Ty hodně nemáš rád. Nemám. Tak se napí. Ne, v momentě, já se napiju. To je taková tradice. Že se vždycky, když zmíníš piráty, tak se musíš napít. Okay. Tak já se napil s tebou. Neviděli jste to BBK teďka? Útočí na nás piráti? Jo, jsem jenom 4. Dobrý. On to teďka hrozně jako zase dojí. Mě na tom pobavilo, že jsem se vlastně jako v neděli ráno probral a teďko otevřu ten mobil a tam hned na Twitteru prostě 20 notifikací, nebo já nevím, jo. A prostě tě tam lidi označují, protože my jsme jako jednu chvíli, jsme je docela hejtovali tady, jo. Ale třeba jako, nevím, 5 epizod za sebou, nebo něco. Furt jsme si z něj dělali. Já nevím, jestli to furt máme rozebírat, jo. Ne, mě to, já jenom když teda to k tomu teda na vteřinu vrátím, napil jsem se. Ale ještě si to napij znova, prosím. Ale napiju se znova, ale... Prostě ráno se probudíš a najednou seš na Twitteru označený v X příspěvkách, jakože za to můžeš ty, že ty piráti schořeli a že seš proti té demokracii. Že seš proti té demokracii. To je fame, to je dobrý. Protože se jako, ty vole, nás probírali. Počkej, na pirátském fóru, ale ty vole, to není dobrý. To není fame. To nás probírali i na vládě, že jo, s Penamem, nebo jsme to tenkrát řešili. Ale to jako, to je tajný příběh. Ale jako říkám, ty vole, a teď jako čteš ty vlastně ty příspěvky, které tam jsou, v těch jakoby pirátů, nebo těch jako těch jejich příznivců. A oni vlastně jako hledají důvody, proč teda jako schořeli. A nikoho z nich nenapadlo, že možná, že to je jako jejich chyba. Nevím, já s těma jejich názorama absolutně nesouhlasím. Na mě jsou prostě, já jsem jako tak napravo, že pro mě to napravo ode mě už je jenom zábradlí od placatý země, ze kterého pak přepadneš. Jako, a oni jsou prostě někde už jako možná na Marsu nebo někde. Jako, ale prostě... S tím pravěčástvím tě jako naprosto rozumím. No, a jako jsou pro mě furt jako zkousnutelnější než některé ty strany, které se tam jako o to snažili. To jako. Pro mě ne, protože já přesně v tom, v těch konverzacích na tom jejich debilním fóru, tak přesně vidíš ty zapálený transgender lidičky, kterým musí říkat oni, protože jinak se strašně nasorou, budou chtít, aby tě Twitter zakázal. A tyhle ty lidičky, ty tomu jako hrozně věří. Já teďka přemýšlím. A těch já se bojím víc než těch zlodějů, protože Babiš je jenom zloděj. Tomu nejde o nic jiného. Není. Tomu vidíš, ještě lhář k tomu. Je. Dobře, lhář, ale toho vidíš na 10 kilometrů daleko a víš přesně, kam půjde. Úplně prostě ten to má narýsovaný před sebou. Ale ten pirát, který tomu tak strašně věří, který potřebuje jakoby víc jít do toho tvýho života a říct ti, co ty máš dělat, abys byl jako ten dobrý člověk. Jo.
aby byl dobrý člověk podle toho jejich standardu. Já lidi, já se bojím podstatně víc než zlodějů. Protože krás budou všichni, jo. To je jedno, jestli se jmenuje Babiš nebo Bartoš nebo jiný. Jako budou, no. Asi. Já jsem se díval, proč nás furt demonetizujou, ty vole. Ty tady, vole, si dáš, vole, 10-minutový rent o tom, jak nemáš rád Piráty, vole. Že se k tomu vrátíš na 3 vteřiny, vole. Já tě ještě nechám Ruse vyhcat, jo? Víš, co cení. Každopádně, počkej, tak začnem. Já už jsem ho usadil, vole. Volby tě jako potěšily, jsi chtěl říct. Volby mě úplně extrémně potěšily. A dokonce jsem... Ty volby sledoval, byl jsem na škole driftu na poligonu v Hradci Králové, kde jsem jako si celý den driftil a u toho jsem furt měl jako v držáku na mobil výsledky voleb a furt jsem to jako čekoval. A když to pak začali dotahovat spolu, tak jsem byl jako fakt šťastný, protože normálně se přiznám, to je prostě věc, kterou já jsem volil, od jakživa jsem volil topku teda a jsem jako pravičák velký v tomhle. A potom cestou domů, tam bylo z toho volebního štábu to video, jak tam prostě skandujou lidi, jak fakt za revoluce nebo něco, a mě to normálně dojalo. Jako fakt doufám, že to společně nějak jako dají, ty koalice, a že to bude fajn. A není to jako o tom, že bych byl rád, že Babiš je pryč, jako, ale že vlastně jako jsem volil něco, co vyhrálo, to bylo fajn. To prostě, jako, to se mi fakt dlouho nestalo. A k tomu ještě komouši jako táhnout do prdele po těch x letech, což jako už dávno měli táhnout. A socení. No, tak tyhle, to se pak ještě na to. Ale ne, socení jsem taky nikdy nevolil, ale když jsme se bavili o předvolebních debatách, aha, tak když tam byla elektromobilita, tak jediný Hamáček řekl něco inteligentního k tomu. Jo. Co řekl? Co řekl? No, všichni se vyjadřovali k elektromobilitě. Jak to tady nechtějí, jak to tady chtějí, jak to bude takhle a tohle. A Hamáček je zastavil a říká, děláte si ze mě srandu? Vy si myslíte, že vy tady ovlivníte něco o elektromobilitě? To se tady rozhodne prostě Volkswagen, PCA a další. Co se tady bude dít? A podle toho se Škodovka zařídí, jestli bude dělat spalovací motory nebo elektromobily. Hmm. Jo? A ne, že vy si řeknete, že to tady nechcete, že to tady chcete. A jedinej prostě reálně takhle odpověděl, protože to je prostě naprostá pravda. Jo, co řeknou Škodovce, aby vyráběli, tak to vyrábět budou a v tom my jezdit budem. Tak to prostě je. Jo, a že Andrej řekne, ne, já ten nechci elektromobily. Němu to je jedno, prostě těmo hlavně lítá letadlem, takže... to je přece úplná blbost. Já jako na elektromobily nemám vyhraněný názor, ale prostě jak to globálně všechno bude, tak se tomu asi nějakým způsobem přizpůsobí ty lidi a tak to prostě bude, no. Já jsem teď četl super rozhovor s tím chlapíkem z toho Seven, že jo, jak s tykačem spolu vlastní ty doly a tak. A on tam rozebíral cenotvorbu elektřiny v České republice, nebo vůbec jako ty zdroje. A mně to přišlo úplně fascinující, že takovéhle věci vlastně nejsou úplně jako... Víš, že to nebylo někde jako na... Že by ten článek přečetlo milion lidí, jako jo. Nebo že by se o tom víc nemluvilo prostě, jo. A prostě jako mluvil jako úplně reálně, jak vypadá, kolik stojí prostě, když uděláš černý uhlí. Jako čistě cena, jako kolik stojí z různých zdrojů, ale i jak to funguje, jako jo, že prostě jaderný elektrárny poskytují ten základ, pak máš ten vítr a slunce, který jsou, jako občas jsou, občas nejsou, a potom prostě jak musí oni občas jako zapnout ty elektrárny hnědouhelný, pak když úplně jako to je v prdele, tak musí černouhelný, a když je to úplně víc v prdele, tak musí zapnout ten drahý plyn. A to bylo úplně, jako v tu chvíli ti dojde jakoby z pohledu, protože jako kdo bude vyrábět, když si Škodovka bude, někdo rozhodne, že ve Škodovka bude vyrábět jenom elektroauto, tak je samozřejmě fajn. Druhá věc je, jestli budou jezdit, jo? Protože na to potřebuješ to palivo. A přišlo mi zajímavý z pohledu toho člověka, který jako vlastně přináší na trh to palivo, ať už je to prostě to jedno, jestli je benzín nebo nafta nebo elektrika, tak zrovna v tomhle případě elektrika, ale vlastně jak vypadá reálně, víš co, ten zdroj elektřiny. A tyho, jako to byl jako docela dobrý jako studená sprcha v tomhle tomu. Jak se na to díváš ty, nebo jak se na to dívají ty automobilky, když se s nima střetáváš? Hele, já teďka prásknu, že mám z toho prostě úplně nejhorší pocit z toho, že se bavím prostě s člověkem ze Škodovky, z Volkswagenu a tak dále, nebudu jako jmenovat, a oni se na to dívají negativně. Na to co? Mě na elektromobilitu. Na a to mě sere.
Jo, prostě já jsem si říkal, tak to vemte a jestli tam není to pepíctví zase, jo, český. Mm. Jo, prostě, že jsme takový, jako, že se to snažíme nějak jako ochcat a tohle. Jestli by nebylo lepší se na to dívat jako pozitivně a snažit se jako v tom nějak jako vypracovat, ale to ve mně nebudí úplnou důvěru, no, když jako mi člověk nějak tamhle ze Škodovky, z Volkswagenu, z Audi a tak dále, jako říkám, že vlastně to, co dělá, jako nemá smysl, tak mám z toho blbej pocit. Jako vy, že nevěří ty myšlence toho, přesně, že... Přesně tak, elektromobility, no, celkově, jo. Jako. Ale není to jako nejvyšší člověk, jo, je to někdo z marketingu nebo tak, ale... Hmm. Ale i tak si říkám, jako že by na to mohl mít možná jako pozitivnější názor. No. Já furt vždycky balancuju někde mezi tím a tím názorem, těma protichudnýma názorama, protože do jistý míry je mi hrozně sympatický to, že třeba šéf Bavoráku řekl, že tady budou vyrábět i ty spalovací motory dál, protože tady prostě existuje obrovský trh lidí, který by je chtěl by v tom dál jako jezdit. Ale zároveň jako pak ta druhá myšlenka toho, že prostě na jízdu po městě opravdu nepotřebuje žádný spalovací motor a že když to máš kde nabíjet, tak to prostě dává daleko větší smysl. Tak, no. Jenže pak jako druhá věc je, jak budeš vlastně řešit to, což furt řešíme na tom, že na jižáku máš prostě obrovský paneláky, jako to si všichni budou házet ty prodlužky z okna, nebo jak to bude fungovat. Je to právě taková zvláštní tlačenka. No. Jo, že prostě jako všichni to teďka jako musíme mít. Přitom já teďka jako bydlím v baráku za Prahou. A pro mě elektromobil jako druhý auto, naprosto super záležitost, koukám na to, říkám si, že bych třeba nějakou i3 jako pořídil, přesně na tady to jako dojíždění do Prahy a tak a zpátky, nepotřebuji prostě nějaký jako extra kilometry najíždět, levný všechno, budu mít, já nevím, dotaci na elektřinu, jako budu to mít levnější, celý mi to dává jako smysl. Ale pokud někoho přemlouváš, který bydlí přesně na Jižáku, u nás na Novodvorský, to je prostě... To nemá vůbec žádný smysl, pro boha, tam je panelák vedle paneláku, tam je miliarda lidí, kteří ani nemají kde zaparkovat a ještě si to budou nabíjet, to je jako ta největší blbost. Jo. A pak seš od člověka, který si vlastně platíš, který má si jako udělat, já nevím, paletu názorů a pak přijde do té debaty a řekne ti během těch 3 vteřin ano. Co to je, jako ty vero? Ne. Ale jinak jako já se nestavím jako nějak extrémně skepticky jako k elektromobilitě a vůbec jako alternativním pohonům, protože asi je to potřeba jako svým způsobem jako i ta ropa jednou dojde. Jo, já vím, že je to jako v horizontu nějakým jako dlouhým, ale... Hele, a když bychom to navázali na ten tvůj pořad, zajímá tě ještě ve finále to, co v tom autě je, jako to ten motor, anebo už se koukáš jenom na ty dashboardy, na to, jak to vlastně... To je dobrá otázka. Dashboardy jsou co? Dashboardy jako ty palubky, promiň. Ty palubky. Jo. Jestli ty systémy elektronické. Jestli ty systémy elektronické tě zajímají už vlastně víc než ten pohon. No, tak jako... A dokážeš si představit... A dokážeš si jako představit to, že to jako posuneš do toho? Jako... To je fakt jako dobrá otázka, protože my jdeme opravdu po tom pohonu. Hmm. Jo, samozřejmě, i proto jsme si pořídili s Márou auto, jaký jsme si pořídili, protože prostě... Protože to máš rád. To je ten základ jako toho ježdění v autě, té zábavy. Ale pokud chci auto, když chci auto na zábavu a auto jako dopravní prostředek, to je pro mě naprosto nejdůležitější rozdělení tady těch dvou věcí. Jo. V jednou se bavím a v druhém bych nejradši chlastal pivo na zadní sedačce a nechal se dovíz z Ostravy domů. Jo. To je prostě to nejdůležitější rozdělení. Jo. A my to bereme jako hodně motorově samozřejmě, co se děje vevnitř a tak dále. A časem, já nevím, jako co bude časem s těma autama. Jako já myslím, že se všichni přizpůsobíme a tak nějak... Třeba tě začne bavit i jako ty systémy vevnitř a ten dashboard, jak jsi říkal. Protože ono, když si poslouchal nebo díval ses na starý Top Geary, jo, Top Geary ještě, v té době, tak oni jako na začátku tak nějak testovali auta a pak to začalo být trochu víc vo vtipu a pak už to ve finále bylo jenom vo vtipu a vlastně bylo jedno, co tam mají za auták, že? Oni se posunuli z toho, že já nevím, tam má 3-litrový motor, že to má já nevím kolik koní a tak dál, do toho, že vlastně udělali prdel z toho auta, já nevím, že to třeba... Nevím, že co se stane s tím narozem do zdi, nebo tak. Že? No, jako nejlepší reklama, snažili se zničit tu Hilux. No jasně, nezničitelný. Geniální, jako celý díl, prostě všechno, marketing,
A pak jsi měl na Island k sobce, nebo co to bylo? Jo, a to už není vlastně tolik v autech. Jo, máš pravdu. No. A oni s ním přeci s tím Hiluxem jeli i na severní pole, nebo něco takového. No, to jako, nesmrtelný to auto. To udělalo prostě, a to mi třeba teďka brácha řekne, hele, to něco vydrží, ne? Tyhle. Neví nic o autech, protože viděl tenkrát Top Gear. To je boží prostě. A to je jako obecně známá věc, jo? Třeba v Austrálii, na Zélandu si spoustu lidí kupuje jako pick-upy právě to ty nebo SUVčka, protože ví, že to jsou nezničitelné. No. A prostě děláš tady tu jako srandu s těma autama, no? No ne, ale oni se jako posunuli, úplně jako změnili celý ten koncept a teď vlastně možná jako budete dotlačený k tomu, že, nebo ne dotlačený, ale dost možná jako ty diváky vašeho pořadu bude zajímat to, jakou to má teda elektroniku, když už vlastně nezajímá, co to má za motor, protože co já vím, co je v nějakém elektroautu, ty var, nějaká baterka prostě. Já si myslím, prostě. Že tohle jako ještě delší dobu nepřijde, protože my právě jako na rozdíl od třeba těch autosalonů a automotoreví, nebo jak se to jmenuje, na tohleto. Nejdeme jako po těch novinkách, což teďka, když by si šel po novinkách, to je pravda, tak to je hybrid, plug-in, hybrid, elektro. Máš, hybrid, já. Plug-in. Jo. No, to mi nedošlo, to máš pravdu. Ne, v pohodě, ale jako, že prostě nejdem po tady tom, prostě hledáme ty auta, které byly legendární, třeba, nebo které jsou nový a mají 6válce, 8válce. Jo, a třeba Lexus LC500. Prosím tě, Lavin, konečně. Dobrý den. Konečně. Dobrý den, pane, jestli to posloucháte z Lexusu, Lavin by se ho hrozně chtěl půjčit. Prostě má už mu ho půjčte, ať tady máme chvilku pokoj od něj. V Cabrio, prosím. Děkuji. Cabrio, dobrý. Hashtag spolupráce. Jakubovi napíšu, Kube, super cápek, se kterým jsem byl i na golfovém turnaji, opravdu výborný týpek. Říkal, z Lexusu. Že je prej hodně luxusní týpek. Ale mimochodem, pardon, odřel kola Eniaku, jo, ať se s tím počítáš. Na to zapomeň, tyhle kola jsou drahý. Nebo dobrou pojistku, no. Tak teď nevím, že jsme se bavili vůbec. Sorry. Já jsem jenom chtěl zareagovat na to, jak jsi vlastně říkal, že možná, že k tomu jako budem dotlačený nebo tak, tak jakože mi přijde trošku škoda, že k tomu, že to jako nevyřešil ten trh sám, jako jo. Víš, že ty lidi sami neříkají, OK, tak my chceme zrovna, jako, víš, že jsi říkal, že vlastně jsi to řekl dobře, že jsou dva ty typy lidí, že jo, prostě někdo to bere jako věc, ze kterou se dostane z bodu A do bodu B a taky takový auto máme, kde prostě si sedneš a chceš tam být prostě pohodlně, bezpečně, co nejrychleji vlastně za co nejmenší cenu, jako jo, tak jako chápu, že si na tohle to nepotřebuješ koupit prostě, já nevím, 5-litrový 8-válec, jo. Ale potom jsou lidi, kteří a nebo ne lidi, jako máš třeba dvě auta, jo, nebo tak, ale prostě no, jsou různý příležitosti, při kterých jako rád si vezmeš právě tohle to druhý auto, kdy si to fakt jako chceš užít, jo. A vlastně na to nikdo nemyslí, že všichni jako tě tlačí do toho jedné té škatulky a nikdo neříká, no a co budou dělat tady ty lidi, ta druhá půlka, který právě baví si tam jako tunit, ty čipovat ty motory a prostě, já nevím, kupovat si ty super vejfuky a takovýhle věci. A, ne, a nebo promiň, jako jednou týdně si umýt auto tak, aby bylo hezký, aby, protože jsi to koupil jako, já nevím, ne jako šperk, ale protože ti to baví, že jsi na to jako hrdej, pyšnej. A ty životnost toho auta, jako když si teďka koupíš M4, jako budeš mít jako víkendovku, tak ti vydrží 20 let. Na pohodě. No, nic, úplně bez problémů. Jako. Takže tyhle auta prostě pořád zůstanou. Jo, a já si myslím, že ty automobilky se orientují na jakoby normální lidi. Já už se benzíně jako neberu. A orientují se na ty lidi, kteří se chtějí dostat přesně, jak jsi říkal, z bodu A do bodu B za nejmenší námahu, nejmenší cenu a to je jakoby i důvod jako vůbec vynálezu auta. Jo, dostat se někam rychlejc než na koni. Jo, a teďka se to celé jako začne prostě třeba orientovat na tu elektromobilitu, třeba časem na vodík a třeba časem na něco jako úplně jiného. A je dost možný, tak že... v autě tokamak, ty vole, na fúzi, ty vole, jeden do... No a je to dost možný, jako, že bude prostě Taran. Něco úplně jiného. Ale je možný, že prostě můj Tony prostě ve 20 si bude tunit svý elektrický auto. Jako. A ono to jako... Se může stát? No může. A budou říkat, že ty spalovací jsou prostě sračky. Mně se na tom líbí to, že jsi říkal, jako, že se automobilky domluví na tom, co budou vyrábět a pak to budou vyrábět a my v tom budeme jezdit. A pak jsem poslouchal zase Chrisa Harrisa, občas se něco, od něj něco pustím a on povídal v nějakém autě, že myslím, že to bylo něco od Bavoráku, nějaký M-ko, že jako lid by si třeba přál ten petrol hecký, aby to bylo v manuálu,
Ale protože to nikdo prostě nekupuje, jak to ten bavorák nebude vyrábět, ty varo. Nejlepší věc, no. Přesně, manuál. Jo, čemu, ty varo? To je další, jako tady z těch věcí, to je fakt jako spalovací motor a elektro, manuál a automat, jo. Hmm. Všichni žijí v manuálu. A proč to ty automobilky nedělají? Protože to nekupujou ty lidi v tom manuálu. Jo, manuál udělají prostě M2 teďka novou, jo, prostě 300 kusů třeba nebo něco takového, protože si to ty fanšmejkři koupí. A narvou tam baterku, která to bude stejně, ty vole. To auto je pomalu elektroauto, ty varou. No, už. No, jako. Ještě, jako s tím, co jsou ty elektra, tak tohle ještě ne, naštěstí, ale. A to by právě na tom BMW přijde sympatický, že? Jsem ti to posílal v momentě, kdy ten jejich šéf říkal, že oni se, protože jako úplně jo, logicky. Počkej, mimochodem, ty jsi mi to poslal a akcie BMW od té doby jsou 20 minus, takže jako zase tak dobrý to nebyl, dobrý. Dobře, já jsem četl ten článek, poslal jsem to Tomášovi. A říkám, hele, to je dobrý jako buy signál, že máš koupit akcie BMW. A já jsem mi zrovna prostě, já nevím, pár měsíců předtím prodal, protože mi přišlo, že dosáhli nějakého vrcholu, že to bude padat. A pak to spadlo, jako jo. Takže ještě jsem to nenakoupil, přiznám se. Jako. Já jsem to taky nenakoupil, ale jenom kvůli tomu, jako, že když řekneš, jako, že tohle je třeba dobrý buy signál na to koupit nějakou automobilku, protože se generální ředitel vyjádřil takhle, tak si koup to posraný auto, ty varo. To je pravda, no. Kdybyste někdy chtěli nakupovat kryptoměny, tak řekněte, když je prodám, tak... tak to funguje. Ne, jako mně to přišlo sympatický v tom, když nakoupím, tak spadnu. Že jako přiznali trošku realitu, že vlastně jako půlka Asie, celá Afrika, půlka Jižní Ameriky a prostě všechny takovýhle země vlastně nemají úplně způsob, jak generovat levně elektřinu v takový míře, aby každý mohl mít elektroauto. A prostě pro ně příštích 50 let, 30 let, já nevím, jak dlouho jim to bude trvat, než se dostanou na nějakou jako úroveň, kde třeba jsme my teďko, tak než budou jako vůbec uvažovat, že by si koupil elektroauto, jo. Prostě tam někde, prostě, já nevím, v Severní Koreji jsou výpadky každý den, ty vole, nebo v Číně, jako jo. A tam vypínají města prostě pomalu a fabriky a lidi přemýšlejí nad tím, jestli si koupí elektroauto nebo ne, no tak jako to není úplně otázka pro ně, jako pro polovinu světa, jako jo. Hele, s elektromobilitou je to pro mě tak, že se hlavně musí řešit, jak tu elektřinu budeme vyrábět. No právě. To je prostě úplně celý a mělo se to asi řešit mnohem dřív, než je tady ten, jako, tady ta tlačenka těch elektromobilů. Jo, mělo být víc jako tý zelený energie, která je teďka kurevsky drahá prostě a teďka už by třeba nebyla, kdyby se teda jako řešila dřív, nebo já nevím, tohle moc jako těžká otázka, v tomhle já, nejsem já. Jako, jsem se malej pánu. A kdyby se byl ve volební debatě, myslíš, že dojde k tomu konci těch spalovacích motorů? Jak už nám to zakážou? Jak vypadá konec právě? Jo, to mě často zajímá. Že od nějakého roku se bude, nevím, jako třeba z 90% prodávat něco, co je buď v pluginu, anebo v elektru. A jde mi o to, jestli se zakáže výroba, jestli se zakáže provoz, nebo do měst, nebo, protože já jsem si třeba koupil ten osmiválec kvůli tomu, že bych ho třeba měl jako delší dobu a už se třeba nebudou vyrábět tyhle auta, ale já nebudu mít zakázáno s tím jezdit. To je za mě jako nejdůležitější. Budu zdaněnej. Jak hovado, prostě jako budu mít červenou tečku prostě na autě, že černý já jsem puntík budeš mít. Přesně ten nejzlejší člověk, jako který tady ničí planetu, jako a budu to mít strašně drahý. Budeš tam mít vypočítaný, kolik polárních medvědů si zabil na to, jenom že si přesně tak, na jako. A to je jako ta varianta, jo, a nebo nám to zakáže jako úplně, ale to si nemyslím. Taky ne, no. No, budeme mít důvodu, že veteránský značky, tak budeme mít oldschoolový značky. No, vole, tak, jako vymyslíme. Já jako spíš z toho důvodu, že vlastně lidi, když pochopí v té demokracii, že si můžou zvolit lidi, kteří jim jakoby naslibujou věci nebo dají jim ty dárečky, že jo, a zpravidla to jsou starší lidi, tak jako těžko se budou těm stranám, který právě jdou na ruku týhletý cílový skupině, bude jim říkat, hele, ty vaše auta, co máte už 20 let, tak ty od zejtřka nemůžete používat, budete chodit pěšky. To se nedokážu představit. To si nemyslím, že se stane. Vůbec, to se podle mě nestane. A jo? S tou výrobou? A Audi, Volkswagen řekli, že jo, 2030, že přestanou jako s vývojem spalovacích motorů. Jenomže ten vývoj spalovacích motorů měli strašnou dobu předtím, jo, takže oni z něj můžou čerpat ještě dalších, já nevím, 30 let. Hlavně, pardon, to je tak dokonalý produkt. No. Jako, a on už nemá jak se zlepšovat. To nemá co. To nejde, jako. Ne, mi přijde, to prostě nejde. V té elektronice, v tom infotainmentu,
Jo, víš, že mě třeba se líbí teďko ale ten nový... motor jako. Jo, ten motor, ten motor ne, jakmile ten nezačne být trošku jakoby hybridní, jo, jo. I ta formule, víš, jako trošku ty elektřiny, vole, mild hybrid a tohleto, jo, to už nejde posunout dál. Takže jak... oni jakoby skončí ten vývoj na konci. Už nemají co dál jako vyvíjet. A to jako klidně, akorát to prodávejte dál, že jo, protože jako pro mě představa... Oni řekli, že skončí vývoj, to znamená, že to budou. To je jako, že hotový, že jo. No, ale otázka, jestli nebudou dostávat pokuty za to, aby prodávali víc, nebo samozřejmě, že budou mít jako podněty k tomu, aby prodávali ty pluginy nebo ty elektroauta. Emisní normy jsou úplně jako teďka mimo. 1,0 MPI, ty vole, který prostě žere 3 litry, neprojde emisema. No. Jo? Jako těma, vole, co oni si řeknou. Takže to vlastně to je ta píčovina největší. Jako. Pak se podíváš právě třeba na toho Márovo, on tom, jak má tu Charger SRT, versus to tvoje. A jsem si, nebo to nový to tvoje, abyste byli třeba ve stejném roku výroby. Sadím se, že ten Merglet jako žere, já nevím, o třetinu míň, ty vado. To o půlku třeba. O půlku, jako. Myslíš ten novej? Jako. No, rozhodně, že jo? Protože prostě tam už jsou technologicky tak daleko, že to prostě... Mě z toho normálně stříká volej na nárazník, jako jo. No. Prostě to je prostě úplně zasranej zadní nárazník, prostě, protože to je úplně old school. A vem si, že je to 2008. Hmm. Jo? Není to zas tak jako dávno. A já si myslím, že prostě za třeba 10 let ta elektromobilita a vůbec všechny tady ty jako alternativní pohony budou třeba úplně jinde. Jo, že teď si o tom nějak jako povídáme, máme na to nějaký názor, často jako v hospodě tamhle někde prostě na vesnici řekne, že by v životě nejezdil v elektromobilu, ale nikdy v tom kurva neseděl, ty vole. Jo, já jsem seděl ve spoustě a neříkám, že to špatný. Prostě něco je fakt dobrý. Třeba vy jsi tady jako padnul Eniak často. Kámo, to je super třeba. Je velký prostě. Je výborný. Jede dobře. Je výborný. Mně se i líbí, je to nejhezčí škodovka, která kde vznikla. Má hnusný volant, teda jako to prostě stejný jako To nemůžu říct, promiň. No, ale prostě mě to auto jako bavilo. Už má i relativně dobrý dojezd. Ale když bych bydlel v paneláku na Jižáku, tak si ho nekoupím. No nebo když by si jel každý den po dálnici, že? Já jsem v něm tak jel. Bylo to jako dobrý, malý displej, ale tak to se dá vyřešit. Sekalo se to úplně strašně. Buggy jako? No, hrozný. Jenže ona to možná byla nějaká jako první verze. No. Mě to říkal, no. Já jsem s tom měl vlastně Richie, ten s náma byl tady v podcastu taky o Severní Koreji a oni ho dostali jako Vila v Šumava, tak měl svést. A jako super, akorát mi vyprávěl story, jak začal pršet a měl otevřený tu střechu. A chtěl zavřít ten, naseklo se mu to a teď tam 5 minut v dešti mu pršelo do auta, on se snažil na tom displeji zavřít tu střechu. Jako. A taky ti Richie říkal, že to nemáme říkat, protože škodovka všem říká, že to nemáme nikomu říkat. Tak to pak vypíněte. Tak by se možná lidem nemělo říkat, že v zimě ten elektromobil dojede 50%. No, nebo a kdybych byl hejter, tak to tady budu říkat jako největší. No, nebo že jdeš na dálnici a má to kolik limit hlavy? 150 nebo kolik? Hlavy, prosím tě, nepíš, to nebudem to pípat, ty vole. 160 km za hodinu. No, protože se ti to jen vybije za jak dlouho? Za 3 minuty, ne? Tak za 30, jako. Kámo, měli jsme počínou Renault Zoe. Co to je? To je malý bonbon, ten malinký. No, a po Praze to jezdilo asi za 10 kWh, jako na 100 km, což je prostě u elektromobilu úplně super číslo. Mm-hmm. Jeli jsme do Plzně. Kluci, vole, dali 140 na tempomat. To auto se vybilo. No, prostě my jsme tam museli prostě... Už je bráko. Jako, no, na benzínce jsme dali dva párky v rohlíku a tohle. Hele, ono to netrvalo zase takovou dobu, já nechci být ten jako hejter, ale nečekali jsme, že se to opravdu takhle jako vybije. Protože jakmile překročíš tu rychlost, dejme tomu těch 100, 110, já říkám, městský auto, super, jo, na nákupy nabíjíš jednou za týden. Fakt, jako úplně bez problému, pokud to máš jako tady ten jako dojezdovej, ale vyjedeš na dálnice. Ne, já jako nechci být hnusný, ten Eniak je fakt hezký, je hezký barvy, všechno. Hmm, ty barvy jsou super. A je to super, prostě když jsi někde fakt jako, nejseš, jako buď jsi ve městě, anebo třeba někde na té Šumavě, nebo někde, a tam jezdíš mezi těma vesnicema, a pak prostě ti ten dojezd ti jako sedí. Ale pak jako nesmíš zajet na tu dálnici, jo, a proto prostě mně přijde, že ten trh v úzkách, ta neviditelná ruka trhu, že vlastně každý má trošku jinou potřebu toho na ten vlastně produkt
že ta udělá to svoje. Jako, a někdo prostě nemá potřebu toho, že jezdí každý den tím autem jenom ve městě a večer si to připojí do zásuvky ve vlastním baráku nebo ve vlastní garáži a nemusí házet kabel na někde na chodově z balkonu v paneláku. Že? O tom jsme se bavili, jak se ti prostě dělá jako pořad o hrozně subjektivním tématu. To je, no. To je hrozný, protože když jsem si kupoval auto, tak mě všude Vilém tady specificky přiběhnul a říkal, jsi měl koupit Supru, protože všichni na internetu říkají, že Supra je lepší. Říkám, no jasně, že já třeba potřebuji... Je, no. Jo, je. Víš, co mě tam štve? Že nemá zavřený kufr. Tam ti prostě lítají věci v kufru. Já občas to potřebuji zavřít, ten kufr. A nechci, aby mi tam lít... Oni tam mají díru v kufru, víš. Oni nemají oddělenou sedadla a kufr. Fakt, no, takže já když tam, jako kdyby si tam do toho chtěl... Mně se třeba nelíbí ten design toho auta. Mně se prostě nelíbí. Což je jako primární věc. Ale druhá věc, když si začneš zjišťovat něco o tom autě, tam dáš věc, jenom tam ti to lítá v tom kufru, může ti spadnout ta petla HP, já nevím, pod pedál klidně, když pojedeš jak debil. Že se ti to může stát, to mi nepřijde úplně jako dobrý. Tak ti to nesmíš dávat, že jo? No, jasně, no. Ne, ale jo, to... Jako zrovna, a vždycky přiběhne někdo a řekne ti ten svůj subjektivní názor, který si někde viděl v nějakém videu, ale nikdy si přesně nesednul do toho auta. Hele, za nás, v čem je, za nás je tohle naprosto skvělý jako pozorovat v komentářích. Jo, teď jsem to chtěl říct. Na Sprint Show a máme takovou jak ten seriál, vlastně, kde proti sobě zrychlo auta na 400 metrů, anebo právě teďka mý C-čko proti Márovýmu Chargeru. Jo. Hele, normálně toho prostě milovníka, toho Chargeru nebo té Ameriky, a nebo toho Mercedesu nepřemluvíš, jo. Takže on tam začne psát, co všechno by se tam mělo dělat jinak a že jsme to posrali a tohle, protože je vlastně ten milovník, jako jo. To jsou ty, co jezdí s těma autama na papíře. No jo, přesně tak, no. A stejně tak, jako ty jsi si to auto opravdu koupil. Jo, takže jako ty víš, proč jsi si ho koupil a nepotřebuješ vlastně nějaký komentáře těch lidí, kteří to teoreticky vidějí z nějakých videí, jako který je lepší a který je horší a tohleto. No. A počkej, a promiň, ty, když jsi skupoval to svoje, tak ty ses nedíval na nějaký videa, aby jsi si o tom zjistil, já nevím, co nejvíc informací. Milion videí, no jasně. Všechny. Ale pak to úplně, jako všechny, které existují na YouTube, opravdu, ale fakt jsem viděl všechno, jako co je relevantní, tak jsem viděl všechno v angličtině, teda, sorry, aby to bylo jasný. A já jsem dělal úplně to samý. Všechny buyer's guidy, prostě, jo, zvuky, který to má zvuky, když vykucháš vejfuk, zvuky, který když necháš vejfuk, jak to bude zrychlovat, když bych to třeba nějak jako tam nějak načipoval, všechno jsem viděl, fakt jsem viděl úplně všechno. No. Ale nebylo to jenom tohle auto, jako viděl jsem tady těch aut jako víc, protože jsem si taky nebyl jistý, co přesně pořídím. Jako. Což jako s naším jobem je prostě tak, že jsem měl asi třeba na začátku 18 favoritů, který bych si pořídil. Čím se to nakonec jako shortlistoval, ne? Jak se zbavil těch... To by mě taky zajímalo. Hele, tak nějak... Čím možně, úplně všechny faktory jsem bral. A přijde ti, že to bylo ve finále jako logický nebo spíš emocionální rozhodnutí? Bylo to právě logický. Jo, a bylo to logický z toho důvodu, že já když s tím autem jako nebudu najíždět nějaký extrémní nájezd, nebudu ho tunit, tak ho třeba za 10 let teoreticky prodám za dvojnásobek. Jo, když ještě přijde tady ta jako zelená záležitost, tak třeba i za trojnásobek, já nevím, jo, prostě je dost možný, že prostě se najde nějaký člověk, který ho ode mě koupí za 3 miliony a to se může stát. A já ho třeba neprodám. ale jinak jako ten shortlist, jako celkově C-čko si mě získal tím zvukem, naprosto jako syrovým, skvělým prostě, tím obrovským motorem, který je vlastně jako poslední atmosféra, která se do těch jako AMGček, Cček dávala a tím, že se mi prostě líbí, no. Takže jako tím se to souběžně... A tak to prodáváš jako přítelkyni, že to bylo vlastně jako racionální rozhodnutí, až v tom tak budeš vozit malý otonier. Děláš si ze mě prdel, ale to je přesně malý, co jsem řekl doma, vole. Já, lásko, to je investice. Jo, a ono mi řeklo, tak jo, no tak já ti věřím, tak jako... No jako v dnešní době, kdy vlastně dochází, že jako nejsou furt jako čipy, že jo, ceny auto nahoru a tak, i včetně ojetej, tak ona možná skoro investice to byla, ne? Hele, už teďka, kdybych to auto prodával, tak na něm vydělám, podle mě. Jo. Jako je to asi
ani ne 10%, ale jo. Kdybyste to udělal jako Petr Mára, že byste to prodal za Bitcoin, tak možná jo, ty jo. No, tak ten by se hodil zrovna. To ti jde hezky. Ne, ale jako právě to je jako teďko docela žhavý téma, že jo, že vlastně jako teďko těch aut není vlastně tolik a nevím, jako tvrdí, že na tom sekundárním trhu těch ojetých aut, že ty ceny jdou nahoru, tak jako nevím, investiční auta, my jsme teďka jako měli pár dílů tady s těma lidma, kteří se tomu jako věnujou a myslím si, že je to super a že spíš než jako, protože se třeba o nějaký investici jako lehce jako zajímám, tak než že bych si koupil zlato třeba, nebo něco takovýhle věci, tak bych si prostě koupil starý takovýhle auto a nechal bych se ho v garáži. A co bys si koupil? Hej, koupil bych klidně to, co mám já. Mm-hmm. Koupil bych věci, které jsou třeba atmosférický, neturbený. Koupil bych věci, které samozřejmě se jde o to, kolik máš peněz. to je jako o tom celý, ale jak je to nějaká limitka, tak je to super a bude ti to prostě přinášet nějaký peníze. Třeba, hele, já nevím, jestli to můžu říct vlastně, ale teďka, jak jsme vydali díl, jo, s týpkem, který si koupil Lancia Delta Integrale, prostě za mě jedno z nejhezčích aut světa, který prostě vyhrávalo na rally, koupil to za tak směšný peníz před 10 lety, jo. A teďka, za kolik se to prodává, jo? Teďka by ti za to dali prostě 2 miliony třeba, nebo nějaký shake tamhle se rozhodne a koupí to za 4 třeba, jako, protože je prostě blázen. Takže je spousta investičních aut a je spousta firm, které ti s tím jako poradějí a dá se prostě koupit investiční auto. Mnohem podle mě lepší investice, zábavnější, než třeba to zlato. Nebo nějaká akcie, jako, jo? Protože se na ní můžeš vlastně celou dobu dívat. Můžeš se v něm i projet. Můžeš mu dát jako 1000 kilometrů, když v tom najedeš, vole, prostě tak si toho nikdo nevšimne. Jo. A ty to a na té ceně to jako nestrácí. Tak když udělali ten Aston Martin One, že jo, a nějaký borec si koupil 2, jedním jezdil a druhý si nechal pověsit na zeď. Jako, no. Proto jako umělecký předmět. Protože já na těma autama, jako samozřejmě ne na všema, jo, ale na přesně takovýma limitkama, tak člověk jako musí trošku přemýšlet i o tom, že to je tak jako svým způsobem jako umělecký dílo spojený s určitou technologií. Trošku jak hodinky. Jako, jo. Hele, jenom Toyota GR Yaris, znáte to? Teď to jako docela... To jako minulý rok to jako vyšlo. Ukaž to levě, prostě, prosím. Toyota se to jako trošku zbláznila a šla naproti všem jako trendům a udělala 4-kolku, rallycaru prostě. A je to fakt jako strašně zábavný auto. Je to takovýhle bobík, jo? Ale udělali jich málo. Jo? A já si myslím, že jich udělali ještě víc. Ale tím pádem jako udělali limitku. Všichni se dost zbláznili a začali to kupovat. A koupili si třeba jako jedno na to, že s tím budou jezdit a druhý, který prostě dají do garáže a časem ho třeba jako prodají. Tak to. Jo. A je to i vlastně současný nový auto, který stoupá na hodnotě. Jo. Já jsem, když jsem si koupil to svoje, tak jsem vlastně přemýšlel, že jsem měl rovnou koupit 2, protože to je podle mě, že jsem se bavil, my máme kamaráda v Bavoráku a on nám říkal, že příští roadster, který budou vlastně dělat, tak bude určitě v elektru, že prostě končí s tou sérií, co mám. No a máš to poslední. Já mám to poslední. Máš investiční auto. A já jsem si říkal, tyve, tak to jsem si měl koupit rovnou druhý, protože jedním budu jezdit. Hele, já mám za 3 měsíce, tyve, za 2 měsíce mám 13 tisíc, ne, to hned. Protože mě to baví, já to nechci prostě nikde garážovat, přes zimu mě to nezajímá prostě. Mě to baví řídit. Ale přesně máš si koupit pak jako máš na tom minimálně, když si koupíš to druhý auto, tak vlastně dost dobře zaplatí to první, ty ver, pak když to prodáš. Je to takový jako, nevím, docela jednoduchý nápad, akorát si pak říkám, jak to bude na konci s těma spalovacíma motorama, jestli opravdu jako k tomu dojde tomu konci. A pokud ano, tak se jako samozřejmě uspíší návratnost té investice. Hele, já si myslím, že nám to prostě nezakážou nikdy. To už jako fašismus mi přijde, jako to už není demokratický. To říkám pořád. Jo, a to jako nejde říct, jako nesmíš. To, když těch aut je tady tolik, no. To prostě no, nemůžu počkej, ale umírají lední medvědi na jižním polu, na to nikdy nezapomeň. Já se spíš bojím toho, že nám to prostě strašně zdanějí. Prostě, máš 8-válec, OK, tak povinný ručení 150 litrů jako prostě za rok třeba. To už asi je teďka, ty vero, asi jako viděl jsem ty vero povinný ručení na Rapida a vidím to teďka, ty vero, to je jako, to je docela dobrý diametrální rozdíl. Já nevím, myslíš jo?
No, na, jako teď... na Rapida Bůra, ty varo, do Bůra se ještě... Já myslím, že to byl furt. Já jsem teďko kupoval mámě na Fabii za 4,5 nebo kolik. No, právě, no to jo, ale versus to, co máš. No to platíš povinný furt, no. Ale jakoby tu pojistku, to havarijní, tu na blbost, tak jako, tak to je samozřejmě raketa, že jo? Havarijko je no. Piči, no. No jako, jako záleží, kolik já, máš. Já jsem myslel povinný, pardon. Ne, povinný, no to já nevím, kolik mám. Jo. Já myslím, tak že jako, to je stejný. Havarijko bych neřešil u těch investičních jako no, aut, jasně, no. Idiot, to prostě nebudeš dělat. To prostě, jak to nabouráš, tak jsi idiot. No. To už ti nikdo stejně nevrátí, protože ta hodnota jinde. Já nevím, já za poslední jinde. 4 roky jsem snad u všech jako aut jako v plusu oproti pojišťovně, mi přijde. Ale jsi nevím. Boural, jo? Ne, neboural, ale to s takým ptákovinem. Mě poslední dobou mě přijde, že jedu na dálnici a furt mi líte kamínky do okna, jako jo. Takže na jednom autě to byly jeden kamínek loni, druhý letos vlastně a pak jsem dvakrát prorazil pneumatiku, vůbec nechápu jak, i kolo, takže měnili vlastně celou pneumatiku, přední i zadní kolo na jedné straně, prostě úplně blbosti, jako, ale vlastně stane se to. S tím oknem je to vtipný, já ho mám taky prasklý, Mára ho má taky prasklý. Fakt, a já to mám auto půl roku a on asi 3 měsíce. Já nevím, čím to je. Mně přijde, že poslední tak půl roku, rok maximálně. Prostě jedu na dálnici skoro jako po každý a vždycky cítím, slyším kamínek. A mimochodem přední tu kapotu, to mám úplně vojebanou od kamínku. Teď jsem to nechal přestříkat, protože už mě to sralo. Hrozný. Nevím, čím to je. Nevím, jestli to mám jenom já. Nebo... Kamínkama. No tak jako, kamínkama to je určitě, jako, bez pochyby. To je jak, jako, jak to říkala ta Verešová, jakože... Zase Verešová. Čiu, to je skvělý. Jsme tam začali, tak tam skončíme. Hele, a s tou pojistkou nebojí se vám to půjčovat ty auta jako no. na ty testování? No, tam máš spoluúčast. Máš jo. Jo. To je kolik procent? Jak kde? Někde je to třeba i 100%. To znamená, co rozbiješ, to zaplatíš. A většinou se to pohybuje kolem 20. Takže... Jako fakt, jak mám půjčený auto, tak od obrubníku stojím tak daleko, že jako si lidi myslí, že jsem idiot. Jako, že ti škrtají tramvaje. No, že neumím parkovat, že jo, samozřejmě, ale já vím, proč to dělám. A nesmíš to auto jako rozbít. No. A stalo se vám to někdy, jako, že jste to museli řešit? Ale jo, dostali jsme tuhle otázkou. Jedinkrát jsme jeli drag race zrovna s autem, který mělo tu 100% spoluúčast. A dali jsme vedle toho dvě další auta, ono prohrávalo a jak ty dvě auta jeli, tak vystřelili kamínky a rozbili mu přední okno. A ta automobilka se k tomu postavila tak, že tohle se prostě stát může a nic po nás nechtěli. Fakt to? A dobrý. Ale jinak se fakt tak snažíme s těma autama jako natáčet třeba i na poligonu nebo něco, aby jsme to prostě nerozbili. Já si nedokážu představit, že jedu na okresce nějakou pilu, rozbiju to, nebo nedej bože, někoho srazím jako v jiném autě a ještě jim rozbiju auto. To by si připadal jako úplný idiot. Máš nějakou oblíbenou okresku v Čechách? Jako, asi bych je nechtěl zmiňovat ve finále. Ale máš. Aby tam jako lidi nechtěli jezdit, ale u mě jako u mýho bydliště zase úplně jako nejsou. Takže spíš nemám. Jo, mám tam jednu, o který nechci mluvit, ale jinak si myslím, že je důležitější jako vzít to auto prostě na okruh nebo na poligon a neskoušet to vůbec na okresce. Jako nechci zmít tak besit, ale... Já to nemyslím jako jezdit rychle, ale jako kde si užiješ tu jízdu. Ne, nemusíš jezdit rychle, můžeš... No, skoro prostě... ve středočeském kraji to nejde, ne? To máme všechno slepený, ne. Jako. Ne, to je prostě naprostá tragédie. Takže já si fakt to auto nejlíp užiju v Mostě na okruhu. To jsem chtěl říct, no, Autodrom Most. No. A do Brna bych jel taky, ale tam se moc často nedostanu, no. No hlavně tam jít po té dálnici. Ta prej už je teďko opravená, říkal Babiš. Jo, Andrej s těma brejlema tady někde pod nosem takhle a volantem za 10-2. To mě velmi bavilo. To jsem neviděl. No, super. A papírama samozřejmě, to je upéra. Ale máš ještě jedna z těch posledních otázek. Máš nějakýho svého Olivera, jako měl Hammond? Tvé Oliver. Neviděl jsi tu epizodu, jak já sdílel v Botswaně? Jak no. Tam měl takovýho toho starého Opel Kadett?
Taky je toho zelený, jako tam zničil. Jsem všechny ty speciály podle mě viděl teda. No, tak tady to byla epizoda v Africe, v Botswaně, on měl starýho Opla Kadett a na konci té epizody si ho pak vykoupil z toho seriálu, protože ho chtěl mít doma. Je takhle, že jako nějaký to auto, který jako prošlo pořadem, no, který bych... No a ne, že by se jako hned koupil, ale i takový to jako takový ten, já nevím, takový ten outsider, do kterého se zamiluješ. Vidíš, outsider zrovna. Protože já mám jako, si myslím, topsidera. A to je právě ta Lancia Delta Integrale. Ukaž mi levé, ne? A to je... Jo, to ale Delta. Ono. Jo, protože... Napíš Delta. Lancia Delta Integrale a potom ještě Evo za Integrale. A to má právě to white body, jako... Jo. Který prostě jako ty blatníky a všechno, ono ti to našlo teda předtím taky, no, jako, ale... A tohle je za mě auto, který prostě naprosto překonalo věk designu a strašně se mi líbí. A už teďka jako zrovna tady ta verze, což je prostě čtyřkolka, která jezdila rally, tak jako už jezdí, já nevím, stojí jako 2,5 milionu klidně, jako, no, a... Dala se sehnat před 10 lety za 200-300 tisíc. Hmm. Jenomže teďka to prostě jako roste ty auta strašně moc. A tak tohle je moje naprosto jako snová kára, kterou bych chtěl mít jednou jako v garáži. To je zajímavý výběr. Ale dobrý. To je otázka, jestli nebudou teďka růst všechny auta, protože dneska, nebo kdy to bylo, minulý týden proběhla zpráva médií, že vlastně od půlky října Škoda Auto vypíná výrobu, že jo? To znamená, bude nedostatek aut prostě. Vypíná výrobu kvůli čipům? Kvůli čipům, no. Nebo jako, že budou dodělávat ty rozdělené auta, ale určitě to jako nebude pokrývat to, co vyrábí každý den. Hele, my natáčíme právě v Hradci na poligonu a kolem toho je letiště a různý jako plochy, kde Rock for People, Hip Hop Camp a tak dále a to je plný škodovek prostě zaparkovaných. Jo, je jich tam 10 000. A jsou to auta, které jsou vyrobené a nemají čipy. Jsem říkal, co se stane, když přijdou kroupy? Ty vole, jako... Nesmí. Vymění v okno, jako. No, a i jako kaputu všechno, co když to jako zničí kroupy. Mě to taky překvapilo. Já jsem třeba viděl, to už je další doba, jako, ale tady na Praze 6 je takový místo u Střelnice, kde je takový parkoviště velký. A nevím, kdo to tam parkuje, jestli to je prostě nějaký místní dealer nebo někdo, ale takový velký parkoviště a je to plný škodovek vždycky. A úplně si říkám, tyve, jako přesně bych měl tu myšlenku, co když tam spadne strom, že jo, nebo něco horšího. No. Tyve, jako to není úplně, nebo co když někdo přijede večerná, a on se asi hlídá, jo, a přijede týrákem o vrezejch 10, že jo. Nevím. Že já jsem si pak taky říkal, jako s těmi škodovkami v tom Hradci, že oni vlastně taky parkují venku, že jo, v té jako mladý Boleslavi, tak asi... To mají nějak pojištěný. No. Ne, tak asi jako, dobrý počasí tam je. Jo, no. Jako ve finále stejně, když jdeš do auto jako do dealera nebo tak, nebo prostě asi i když ti přijede auto, který si necháš vyrobit na míru, tak přijede kamionem, že jo, stejně tam zmokne, stejně prostě ho zastaví na chvilku na parkovišti na pár dní, než ti to připraví, že jo, umejou a než tím budeš moc vody, že jo. A stejně s tím pak odjedeš a je s tím jako venku, že jo. Jako, ale nevím, jako... Přijde mi to zajímavý, no, to je jako zvláštní doba na tohle, jako vůbec v tom průmyslu teď se podle mě jako mění strašně moc věcí najednou. Hrozně, je to úplně jako revoluce vlastně. Z koní na auta, z auta na elektromobily. To je dobrý závěr. To je dobrý závěr. Máš nějakou duchařskou historku teda ještě? Hele, já mám vtipně jako duchařskou historku i s autama spojenou. Ty vole, hezky. Ale a je to... To je jako málo duchařský možná, jo, ale tenkrát, já nevím, to nějakých 20 třeba, jo. Jsem byl u kámoše prostě na Buranově, na vesnici, na diskotéce a jsme tam prostě pařili a pak jsme vyšli, já nevím, kolem jedný ráno ven a kámoš tam měl svého favorita prostě, tak jsem do něj šel, abych tam, protože venku foukal vítr, tak abych smotnul brčko prostě jako vevnitř na zadní sedadlech, jo. Říkám, já se tam sednu, tohle. Motám tam to brko a najednou do toho nastoupí jako lidi a jedem, vole, jedem. A říkám, co jedem, vole. A najednou se to prostě auto rozjelo s mým totálně ožralým kámošem, prostě jeli jsme na nějakou polní cestu
kde on jel jako naprosto příšerně. A já si stojím za tím, že jsem prostě na něj řval, ať zastaví, protože jsem fakt jako nechtěl. Potom, co jel po těch okreskách jako docela jako rychle, tak mě to začalo bavit samozřejmě. Takže jsem se skupinou jako lidí, co tam byli, takový to skupinový šílenství, tak mě to začalo bavit. A najednou jsme najeli na jako normálně okresní cestu. Takže jsme jeli po okreskách a předjeli jsme nějaký auto, jo, v zatáčce. Prostě on jel jako fakt docela rychle jako zatáčky a říkal, tady se jezdí rally Bohemia, vole, prostě. Jo, byla to naprosto největší píčovina, kterou jsem kdy v životě udělal, ale já jsem ji nedělal, byl jsem na zadním sedadle. Bal si brko. No, už ne, jako to už bylo rozsypaný kdekoliv, jako jinde. Ale předjeli jsme prostě nějaký jako černý auto, to si jako pamatuju a ještě jsme ho předjeli v zatáčce jako úplný idioti, no. Prostě to bylo prostě mladická nerozvážnost. To auto jsme nakonec opřeli o strom, převrátili na střechu a nikomu se nic nestalo. Jako vaše nebo... No, to naše právě, to naše. Jako jo, byla to největší debilita, jako co jsme udělali. A když jsme z toho všichni vylezli, tak jsme čekali na to auto, který jako nás jako práskne, který jako nás předjede, protože to bylo pár zatáček za náma a nebylo kde prostě odjet. Oni byli místní, říkali, tohle prostě to jako není možný, jako. A doteďka říkali, že jsme jako předjeli svoji smrt. že jsme jako předjeli to auto, který asi jako si znamenalo tu smrt. Nebo já nevím, já jsem tomu nikdy jako extra nevěřil, ale je pravda, že nemělo kam odbočit, nebyl tam žádný barák mezi tím a to auto nás prostě nepředjelo. Tak možná se nám všem jako ožrali, jim prostě zdálo, ale nevím, jo. Jako když jsi chtěl duchařskou historku, tak já jsem si vzpomněl jenom na tohle, protože pak jsme se o tom jako bavili, ale to je taková blbost. Husí kůži ti to dá, hele, když na tě přemýšlíš. To je dobrý. Já prostě na ty duchařské věci jako moc nejsem, já tomu nevěřím extra, ale tohle je takový jediný, že jsme na něj tak jako chvíli čekali a ono furt jako nepřijíždělo. Tak asi jsme jí předjeli. Když dáte ještě ty u toho stolu? Hele, minule Vilém tady nastřelil dobrou otázku na závěr. Pro nás teda. My jsme říkali, že se to možná chytnem. Máš nějakých třeba 5 lidí, se kterými by si povečeřil? Živejch, mrtvejch, fiktivních. Tě 5 lidí, se kterými by si dal večeři? Nebo pivo? A pokecal. Pokecal. Jaromír Jágr, Karel Gott. To jsem jako skončil skoro, že to jsou tady ty dva. Hele, asi Johnny Cash by mě bavil hodně. S tím bych si chtěl hodně popovídat. Chtěl bych si pokecat s Travisem Barkerem, což je bubeník Blink. Jo, což je jako člověk, který mě přivedl vůbec jako k hudbě, ani o tom neví. to už jsem řekl 4. Ještě máš posledního člověka? Ještě poslední člověk. Tyjo, to je těžký rozmýšlení. Třeba Sena. A to já tě možná překvapím, abych si možná chtěl popovídat třeba s Adolfem Hitlerem. To je dobrá odpověď, jo. Jako fakt by mě zajímalo, jak to je, zrovna kreténi, vy za to můžete. Já jsem viděl ty Tyrants na Netflixu včera. A bylo to dobrý, věď, ale... Hele, za mě za stolik ne. Ne, přišlo ti to dobrý. Bylo to moc jednoduchý. Vlastně jednoduchý ten, to bylo, no. Ten problém je tak obrovský, jo. Že ho jako zmenšili pro Netflix Američany. No, jasně. Na tak malej, že... Na 6 dílů, no. No, že na mě to bylo jakoby moc obecný. Jo. A on tady vládne, jo, tady, jo, no. A hotovo. Jo, a tak jako... Mám to radši jako obsálejší. Tak do těch, jako já několik to mělo, ten 40 minut ten díl, že nebo něco takového. Ale hele, na začátku jsem si řekl, že to moc jednoduchý a pak vlastně ke konci jsem si řekl, jo, bavilo mě to, dám si další. Jako. Ale mě to bavilo. Dokoukal jsi to. Netflix. Já jsem to dokoukal taky, jako, mě to přišlo dobrý, ale jako je pravda, že můžeš jít podstatně do větší hloubky. Tohle je hodně povrchní, jako, jo. Ale zajímavý. Hezký střih, klasika, jo, super Netflix udělaný. Prostě. Jo. To je přesně jako Drive to Survive, jo. To je prostě bomba seriál, jako naprosto geniální. Tak jo, hele, lidi tě najdou na YouTube a na sociálních sítích. Na YouTube, u Kaškáru, na sociální, máš nějaký Instagram? Určitě. Matěj Dvorák. Dvorak.mat. Dvorak.mat. To je vlastně můj Instač a potom samozřejmě taky u Kaškáru. Dost to dabluju.
ale na tom Dvorak Mat se snažím jako dělat nějaký jako osobní život. A Facebook máme taky, ale tak nás to vůbec nebaví. Super. Hele, moc rádi tě tady zase uvidíme příště. Já vám strašně moc děkuju za pozvání, bylo to naprosto perfektní. Hele, super, moc díky a vlastně díky všem, že jste doposlouchali. Jasně. Já jsem jenom, jako než jsem sem šel, jo, tak jsem se bál, že se mi bude chtít jít čůrat. Byl jsem dvakrát, takže v pohodě. A byl to úplně v pohodě, viděl. Díky moc. Hele, díky, mějte se lidi, čau. Čau. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize Seznam. Jo a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se Broadcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.